To je absolutní sračka. To jako to je zase, to jsou ty vole fantasmagorie fanoušků Arsenálu, ale 34 tisíc berou junioři ty vole. Jo, jako my, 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 víme, že kluci v rezervě ve Zdhemu brali 15 tisíc týdně. 15 tisíc jako euro týdně brali, nebo libe. Jo, ale může to být reálně hráč, který po roku a půl úplně tu ani nebude. Jo, to samozřejmě je možný, no. A čekal bych, že ten plat prostě bude větší, no. Tam musí být obrovský bonusy, podle mě. No, no budou tam bonusy, ale, je o to, že 150 tisíc je tak konta, který, no, no nechceš ho mat, že by ti jen tak vysel. Ne, to jako ne tímhle stylem, ale kámo, vem si, že Jones má u nás kilo a je u nás 6 let nehrál fotbal, že jo, a ještě mu to prodlužou. Ale samozřejmě teďka to, ten výrok bude znít debilně, protože se jim dařilo líp bez něj. Ale za mě jsou prostě lepší s ním, Akorát s tím rozdílem, že prostě některý hráčů, některým hráčům prostě dropla forma. Mně to přijde přesně jako z United. United byli z druhý, úplně uh -huh. náhodou uh -huh. založené na individuálu. Tak potom přišel ronce, když skončili šestý, a uh -huh. se zhodilo na ronska. Uh -huh. Uh -huh. Víš, a to je takový, že tady do toho i mluví, takže podle mě to je z velkých částí kvůli tomu. Kdyby byl v Liverpoolu nový manažer, je to podle mě úplně jiná situace. Víš, kdyby tam bylo třeba... Ale to tak, že je to pravdivé. Jo. Ahoj, vítám vás u nového podcastu. Je tady další díl rozkecá nejlepší fotbalové rubriky na tomhle kanále. Zdraví vás úderná dvojka Vilko a Fráža. Ahoj. Ahoj. A velko pojď nám říct, o čem si budeme povídat dneska. Tak na začneme no bude také, že Premier League viacej dneska na hero. Pozrieme sa na to, že či média a viacej Liverpool a či na tu Chelsea neútočia viacej, aj keď podľa mňa mála by, sa teda, mala by to byť nejaká jedna úroveň uh, tej kritiky, čo môže a nemusí tak být, uvidíme. Pozrieme se na progres pod ten hágum a či nám vlastne chýba Ronaldo. Uh, Pep Guardiola mal veľmi zaujímavé vyjadrenie, v ktorom povedal, že už nemôžu vyhrať Premier League. Uh, takže vlastně či se začnou jako zameriavať na Ligu majstrov a potom tu máme aj uh, prestupovú politiku Chelsea, či velmi riskuje tými dlhými kontraktmi, pretože vieme, že najnovšia posíla Mudrik 8,5 rokov kontrakt. 7,5. Jo, to šialené. A potom tu máme špekuláciu jednu, máme tu hráča, ktorý má nahradiť už v lete Karima Benzemu. Takže mm -hmm. a toto je vlastně na. To Hero. jsou témata na Hero. Jo. Yes. Takže a zároveň na Hero. Vlastně teďka jsme streamovali manažera, co jsme hráli. My máme s velkým rozehranou kariéru Nottingham Leeds s tím, že je to vlastně taková verze. Newcastlu nebo City, Chelsea v minulosti, že prostě dali jsme si ranec peněz, odstranili jsme z toho týmu všechny hráče, například já mám v týmu třeba Ronalda, Vlahoviče, ale i třeba Rabiot s Asensiem, nějaký legendy, Velko tam má Mitroviče, Zapatu, a Abrahama, koho tam máš ještě takového známého? De Depola, Lucas Hernandez, yes, Takže... Hm. Takže tak, takže máme tam jako týmy, který prostě budou bojovat o pravděpodobně o titul, nebo v top 4 jsme oba, jako oba dva měli být. A takže to jsme třeba včera streamovali na, na to Hero, na Discordu, no a zároveň máme rozehranou i kariéru s Danem, kde hrajeme Chelsea, Arsenal, United, taky manažera a zároveň tam občas streamujeme i zápasy, nebo takhle včera to úplně nebylo streamování zápasu, ale během toho manažera jsme koukali na Real Barça a potom AS Zim Fiorentina. Takže tak nějak jsme o tom občas hodili nějaký to slůvko a koukali jsme u toho na ty zápasy a obecně budeme streamovat. Tenhle v neděli streamujeme zápas United Arsenal. Je to tak velko, ne? Jo, mali bychom, Yes, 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 takže, ale to bude vysloveně jako stream jenom, jenom jakoby o tom a bude to na, na Discordu s tím, že asi z toho ani nebudeme dělat záznamy, pojedeme jenom live, live čistě na Discordu, stejně jako z manažera, tam záznamy nemáme, jedeme live na Discordu, takže vlastně všichni lidi, kteří jsou na Hero, tak můžou se připojit do, do té Discord skupiny. Takže budeme rádi, když se k nám připojíte na Hero a zároveň vy, co jste na Hero, tak se přidejte do, určitě do té Discord skupiny nebo stáhněte si Discord, protože občas tam jdeme i do nějaký poker roomky. Velko tam teda chodí víc, ale, ale děje se tam, dějou se tam věci. Takže tak, takže budeme rádi, když se k nám připojíte a... Zapomněl jsem na něco velko? Nezapomněl, ne? vyšel podcast o Chelsea, který vlastně je nevíde. Jo. Takže za to se vám chceme ospravedlnit, nahrávali jsme podcast o Chelsea, mal výsť, ale jednoducho ten zvuk luba, já jsem to i písal vlastně pod komentár, uh, po to rozkecáno, že budeme čarovať, no ale nenačarovali jsme nič. Mm -hmm. Takže podcast o Chelsea vlastně minulý týždeň nevyšel v sobotu, uh, teraz vyjde zrejme v nedělu podcast o Reale Madrid, no budeme ho nahrávať až v piatok. Čiže v nedeľu by mal být podcast o Reále Madrid s tým, že vlastne na Hero Hero vyjde podcast nefutbalový, někdy v stredu alebo vo štvrtok, ktorý nahráváme vlastne po tomto podcaste. Takže podcast o Chelsea žiaľ nevyšel, necháme si ho do nějaké, neviem, kroniky alebo kde. někdy nám ostane v nějakých no. análoch, no a... Jako takhle, lidi, co ho poslouchali live, tak ho slyšeli na Discordu, protože my jsme tady nahrávali skoro tři hodiny. Jo, no. Jo. Takže takže lidi, co byli live, tak ho slyšeli. Ty co ne, tak ho uslyší v budoucnu někde. A tím pádem můžeme dalšího podcastu pozvat uh, Jula Z Varu, který minulý týden nemohl nahrávat. Mm. Takže budeme voštvorici a v té Chelsea se toho veľa stalo, odkedy jsme to nahrávali za ten týždeň. Přišel modrík, no. přišel Joao Felix, takže pojďme na to. Je to tak dokonce i vyhráli zápas. Jo. Dokonce vyhráli zápas. Takže tam se o veľký veci, velké věci. velké věci, no. Takže tak, takže uh, budeme rádi, jestli nám připojíte na Hero. A Vilko, co ty máš uh, za témata ještě na pana YouTube? Tak pozřeme se na, na Mudrika, se na vítězstvo United proti City, uh, pozřeme se na El Clásico, na výprask Neapola a potom tu máme jednu zajímavou tému, nebo dvě možno. Jedna je Atletico Madrid a Memphis Depay. Uh -huh. A druhá téma je Německé média s pochybninou Vek Mukoka. To jsme tu už raz mali Jasi. s Romelou uh -huh. a bylo to dost legendárné. Takže pozráníme se na Vek Mukoka, že jako to z ním vlastně vyzerá. Je to zák. 35. Mm. Ty vole, kdyby měl divitička že má 30 třeba 29, ne? <laughs> Ty vole. A on tam v té akademii je tam ničí, ty vole. <laughs> Můj jako obrovský talent, 40 no. gólů, 20 zápasů. Bude 15 let starší ty vole. Ne, no, asi. Frère, cením. Tak pojďme na tu, na tu Chelsea. Yes. Um... Graham Potter potvrdil, že den Zakaria vynechá kvůli zranění, které si přivodil na půdě Fulhamu, pravděpodobně 4 týdny. Mm. Uh, další vyjádření Grahama Potra. Uh, Mudrik je mladý hráč, doufáme, že teda fakt je mladý, uh, se vzrušující kvalitou v poslední třetině hřiště. Je velmi rychlý, přímý a myslím, že se bude všem fanouškům Chelsea líbit. Blues podle nepotvrzených zpráv pošlou, nebo vlastně i podle potvrzených zpráv pošlou do Šaktaru až 100 milionů euro s tím, že je to s bonusama. Je to 70 milionů euro uh, fix, plus k tomu bonusy, které jsou jak výkonnostní, tak týmový. Je tam za vítězství Premier League, za vítězství v Lize Mistru a plus nějaký výkonnostní bonusy Mudrika a tím se Mudrik stává nejdražším transferem v tomto přestupovém období. Uh, a druhý vlastně nejdražší transfer v historii Chelsea. Překonal ho jenom Mr. Interview. Uh, Aubameyang se chce vrátit, jo, vlastně to je potom Auba už. Uh, pojďme asi toho Mudrika jako prvního, ne? Můžeme Mudrik a potom mají ty zranění a to je těž sranda. Jo. Uh, no a co, co ty a Mudrik? To mě zajímá. A, a samozřejmě ne, nezapomněl bych ani na Arsenal, který nabízel s bonusama 95 milionů euro. Akorát uh, ty bonusy byly hůř dosažitelný, že ty bonusy Chelsea byly jednodušeji A to je Fabrizio, práva? Jo. jo, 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 okay, jo. jo. Uh, Já se přiznám, že pro mě se dobře stalo Arsenalu. Uh -huh. uh, já ja nebudem Mudrika. Ja som ho fakt neviděl hrať futbal. Ja som si napočítal, má 66 zápasov medzi mužmi. Má tam nejakých 10 plus 19. Má 22 rokov. tím nechcem povedať, že to nie je dobrý hráč. Možno fakt príde do Premier League zbúra to. Uh -huh. Ale už to, že Arsenal pre mňa išlo takú sumu, že 95 mi prišlo také hmm. trošku, že chlapci preboha, prečo to robíte? že uh -huh. nemá zmysel se takto akože, za ním naháňať, uh, že radšej sa pozerajte po někom inom a že nechoďte takouto cestou, že rozhadzujete peniaze. Když uh, keď no to teraz nerobili, tam vieme, že Arsenal už v minulosti takto dá sa povedať, že nedotiahol uh, koho? Tam, tam o Vlahovičovi sa špekulovalo, Izákovi sa špekulovalo uh, a neviem o kom. Čiže oni si ponúkali 95, ale podle mňa dobre sa to nestalo a pre nich, že opět jim mm -hmm. to nejako nevyšlo a asi dobře pre nich. Môžu to pre mňa investovať oveľa lepšie. Čo se týka toho Mudrika, já toho hráča nepoznám. Toto přesně, čo povedal Potter, tak to som si aj načítal. Rýchli priamočiari. To asi do aktuálnej Chelsea sa veľmi nehodí. Hej. Rýchly priamočiari hráč, si to predstaviť, že k tomu bude prihrávať ale tak je to asi jeden z dalších <laughs> hráčů, který. Ne, ale tak právě naopak, za, za, mě se tam právě naopak hodí, protože potřebují někoho, kdo to tam rozejbe, nikdo není schopný obejít jeden na jednoho, a, takže za mě se tam jakoby hodí. Určitě. No, já si to aktuálně nevím představit, sice, že k tomu tam bude přihrávat rychle a přímé prihrávky, ale here we go, však chápeš, no, potřebují změnit, potřebují hráčů, takže ako je to asi. Asi uh -huh. dobrý nákup, zase nepovím, že nie, ale cena je totálny prestrel a... Jeho cena je úplný úplný, úplný to je úplně úplně já jsem sám zvědavý, že ako bude hrávat, čo, čo, bude hrávat, kde bude hrávat, má to být ľavé krídlo. Takže ako to vlastně teraz bude. Těším se na to, jsem zvedavý. A ta cena je totálně nezmysel. Totálně nezmysl. Ne, ta cena, cena, je úplný úlet ještě za hráče právě z ukrajinské ligy. Není nějak úplně brutální čísla, na druhou stranu, buďme k sobě upřímní, taky neměl vůbec dobrý čísla, když přicházejí do United. Tím nechci říct, že Antony je nějaký zázrak. Je to prostě jeden z mnoha křídelníků, který jako jsou United, ale uh, podle mě to je hodně podobná situace. Prostě hráč z malý ligy vypadá dobře na, na míči, s tím, že jako samozřejmě Antony tam měl přirážku za to, že je Brazilec, otočí se okolo míča a má nagelovaný vlasy s tetováním. Takže tam byla klasická přirážka 30 míčů. Plus to je United, další přirážka 15. Mm. Takže z ceny 55 se vyšplhalo 100. A, uh, ale myslím si, že u toho Mudrika to bude asi dost podobný, že tam byla přirážka za to, že Chelsea je teďka momentálně v prdeli další přirážka za to, že to je uh, politická posila, takže klasická velkovina. A, a další věc, že ho chtěli ukrát prostě arzenálu, no, takže taky se potom nějak, z nějakých 55 uh, dostali se všema přirážkama na kilo. Mm. Prostě za mě hodně podobná situace jako s Antonem, jako hráč, který ho ten tým potřeboval, ale extrémně přeplacený. Extrémně, že vůbec tuhle cenu jako nemá. Minimálně zatím. Hele, vždycky se může stát to, co se stalo s Brunem. Já myslím si, že Bruno přišel do United absolutně to tam. Tak zúčím, ale Bruno má trošku větší historii za sebou. Je to tak, a Bruno měl i výborný číslo. Ale stát se to jako může. Jo, ale stát se to jo, může. Jako že to, jo, jakože my to hodnotíme právě teraz, je to prostě prestrel, ale to neznamená, že to nemusí hmm. výst, jakože však... Každý yeah. nákup môže výjít. Vidíme, že koľko sme mali nákupov mm. za velké ceny, které nevyšli, koľko sme mali nákupov za malé sumy, které nevyšli, koľko vyšli. Akože yep. to je, závisí to od hráča, od štýlu, od toho, jak si to sadne, nesadne. Hej, to je, mm. hodnotíme to teraz a proste ta suma jednoducho je prestrel. Samozrejme, kvalitu asi nejakú má, ako píše aj uh, tu na Discordě borec, teraz mi to vypadlo meno, Call me Bobik, tak budem ho ťa volať Bobik, že asi nějakou kvalitu musí mať, keď za neho ponúkajú takéto peniaze, tak asi mm -hmm. ano, hej, ale že... No cena je totální úlet. Cena je totální no, úlet. To no Časy si prechádza obrovskými zmenami, ale fakt to... To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné. Mm -hmm. My se dostaneme k tým kontaktům, že jaké ponúkajú, ale však vlastně už koľko hráčů přišlo v zime. Když aj aj tých uh, Fofanou, Santosov, hej, to... Fak rámec jako. No. A to se stále špekuluje, že ještě mají pokračovat a hey, i Marku s Turem, a nevím, to každý Ale ještě. já jsem jenom zachytil něco, že některý ty hráči se nepočítají jako nákup Ačka, já nevím moc, jak to funguje. Hmm. A to nám asi víc potom řeknou kluci, ale že ty hráči jako Santos nebo Fofana... Jo, že to jsou o, nákupy nev... do rezervy, jako keby. Do jo, Bčka. že to jsou jakoby nákupy do rezervy a že v účetní si to počítá nějak jinak, ale nevím přesně, to jak, jsou jak to funguje. Já. A to je jedno, ale jsou to hráči, Takže... kterých jakože Chelsea za nich utratila ty peníze. Víš, že ten majitel investoval. Určitě, určitě. Hej. Jo, jo, to určitě. Takže... To je, jako investovali určitě, utratili stoprocentně. Otázka, oni podle mě s penězma nemají problém, že by nemohli utrácet nebo něco podobného. Spíš ta finanční fair play. Ale to je s tím kontraktem. Kámo, 7,5 let je fakt sakra dlouho. A dostalo 150 plus bonusy, což jako 150 je ještě hodně v pohodě jako plat. A, ale měly by tam být hodně vysoký ty bonusy. Což je za mě dobrý, protože v momentě, kdy prostě se chytne, tak může vydávat klidně 300. V momentě, kdy se nechytne, tak bude mít to 100 153. Jo. ale prostě byli hra FIFA. Jo, americkou, která se možná podobá vícej na nějakou NHLku, ale prostě v mm. fotbalové prostředí. Čiže vravím, jo. za mě asi uh, Ako Chelsea potrebuje zmenu, potrebuje hráčo, ale cena je šialená. Cena je úplně šialená. A sám jsem vedavý, že ako teda zbudu hrávat, lebo oni tam mají ještě toho Felixa, který sa v prvom zápase krásně vykartoval. Ale, ale hral fakt hral dobre. dobře, dobré, Hral dobré, To treba akože uznať, ale kámo hrať dobře, ale potom tam urobíš takovou pičovinu, víš. Mm -hmm. A vlastně on teraz tří zápasy nebude hrát. On tam má uh -huh. akože 6-mesačné alebo 5-mesačné hostování. Vlastne prvý mesiac už nehrá. No jasně, no, 4 zápasy prostě vynechá, protože už teďka vynechal půlku, tak no. plus další 30 celý. No. Víš, takže to to, to, to se nezdá, ale první měsíc hostování Felixa je v prdeli, hej. A to stál hmm. boře z nějakých 11 milionů, uh, přímé sumy plus plat. Tak Ko Felix bude velká věc. No, bude... Ale tak třeba, třeba se chytne jako to, No, ale veď protože... ako ako sa chytne? To jsou fakt, to jsou, to, to ako musí zdářit, že by ho koupili, to by musel paníčit. Tak jako on i by přestoupil, tak prostě půjde za nějakých 90. No že? a, a, a já jsem právě rozprával tu myšlenku, když jsem ho hodnotil na svém videu, já jsem mu nezachytil, alebo jsem mm. tu myšlenku v podcastu hmm. o Chelsea, který vlastně nevyšel, že můžeme to povedat zase, že vlastně nákup alebo příchod Felixa za mě nemůže být z žádnej strany prostě úspěch. No jako je to velmi složitý, protože nákup Felixe bude úspěch jenom v momentě, teď ne, aby to někdo vytrhával z kontextu, že Haaland bude úspěšný jenom, když vyhraje ligu, ale vlastně nákup Felixe bude úspěšný jedině v momentě, kdy Chelsea jako se dostane do ligy mistrů. A protože jinak to Chelsea k ničemu nebude, protože ten hráč stejně po sezóně odejde. No olide. právě to jsou, toto jsem právě rozprával jo. v tom videu, že ten hráč, ať když přijde. Tak vlastně úspěch je, když se dostane do Ligy mistrů. Ale je... Právě, protože mě přijde, že, že sezóna Chelsea je hotová. No, právě. A mě spíš by dávalo smysl. hrát tam, tam někoho, to byla budoucnost. obce, tak je to něco jiného. No jasně, no jasně. Že hrajeme tam teda za no. Mudrika Hej? Jo. A ten tam hrát jako bude, že jo? No bude, ale velké šance, že se bude právě být i s tím Felixem o tu pozici. No, no, jako teoreticky, jo, ale ten mudrik prostě hrát bude. Ten prostě hrát bude minimálně půl roku, i kdyby byl největší traget, tak bude hrát určitě. No, ale, ale tak víš, dajme tomu, že budu hrát, nevím, teda hráli 4-3-3 nebo 4-2-3-1. Ale budu hrát na 4 2 1 a prostě to je ten levý post toho levého záložníka, tam budu hrát Obaja. No a ještě další věc, že přijde Nkunku. Tady to dobře píšou kluci v No a to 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 až v letě, hej. No te ne, ale to beru tak, že Felix jako hodně těžko přijde do týmu, když už tam přijde Nkunku. Takže co, co by musel udělat, aby ho koupili? Takže prostě Felix je krátkodobý řešení na momentální problémy. Ale jak moc Chelsea vyřeší momentální problémy to, že z desátého místa budou osmý, nebo šestý, i, i pátý, kdyby. I kdyby pátý. To ti nevyřeší vůbec nic, hraješ Evropskou ligu, která nikdo No který právě, a oni půl roka vlastně budou hledat nějaké řešení na problémy. Mm -hmm. Hej, že Felix bude řešení, ale které odjde. Čiže to volíš, už teda z toho pol roka pracovat na té další sezóně a snaží se mm -hmm. dávat hráčů, kterých který budou hrať pod doma další rok. Uhum. A nie, že my ideme teraz rozohrávať za 20 milionů Felixa, Atletico Madrid. No, no jasne. Neviem, akože za mňa to... Ktorý ho potom střelí za ranec, no. Za mňa to totálně nedává zmysel, že... A ja som inak robil to video a tam bol nějaký statistický portál, který rozprával, že dokon... Akože je to iba akože analytika čísla, že je väčšia šanca, že Chelsea bude vo finále ligy majstrov, ako to, že bude v, v lige majstrov. Premier League. Jo, kámo, ale tohle jsou píčoviny, to jsme koukali na nějaký ten rozbor nějakého skurveného počítače, který uh, tam říkal taky nějakou sračku, že ví, že tam počítal, že United budou sedmý nebo kolikátý. A nakonec budeme v finále vole ještě možná třetí. No jasně, ale jakože, ať se na to, když to, to já... tak, sa, tak, si otvorme tabulku Premier League a čísto iba jakože na základě našich pocitů, aké by si dal šance, že Chelsea bude v Lige Majstrov? Za aktuální situaci? No, minimální, no, jako minimální tým, jako souhlasím, ale neodvalával bych se na ten komp. Prostě. To je další, další kolo hry s Liverpoolem. No. To je soubohodí, o 10. město. O, devátý, jako. No. <laughs> hmm. table derby, jako povedal. Pavel píše, spíše, že uh, Felix může být příprava na systém s jako že to může být, ale tam jde o ten princip, že ten, ten Felix samotný, ten hráč prostě. Uh, hmm. tam, tam nebude. Že přijde enkunku a on si bude muset zvykat na ten systém. Mm -hmm. takže, Je to tak. Takže za zároveň ten Felix, no, nerozumím tomu, fakt, nerozumím. Na čo on tam jde? No. Jo, jako myslíš Felix? Jo, Felix, Felix, jasný, tak, tak mu třeba chápem, jakože nechápem cenu, ale prostě potrebuju posilu na ten post, potrebovali by ještě stále toho záložníka, ještě když se zranil ten Zakaria, no. který byl asi nejlepší. Mm -hmm. Nevím teda, z kého, ale mimochodom, trošku nerozumím, to možno ty budeš do Fabricia. Enzo přišel kvůli Čiastke a Mudrigano? Přesně tak. U Enza byla poslední nabídka Čozi 85 milionů euro. A pak řekli, že už ne. Mm -hmm. Ale takhle, ale počkej, jo zase. Podstatný je, že Enzo byly peníze na dřevo. Jo. Enzo, byl, Enzo byl 120 milionů cash okamžitě. Cash okamžitě jo. Mudri, Mudrik je 70 jo. cash fix, ale není to v cash, je to ve splátkách. Mm. Takže rozdělený na, na, celou dobu smlouvy, plus ještě bonusy, který možná se vyplatí, možná nevyplatí. Takže tam jde primárně o tu Enzo by stal, Enzo by stal dvakrát že... více. No nestal by dvakrát víc, protože... Nebo jako takhle, teoreticky jo, teoreticky by stál 120 okamžitě, zatímco Mudrik teď stojí 70, ale tak nějak se počítá, že nějaký bonusy minimálně na těch minimálně těch 85 se stejně dostane. Mm, no jasno, určitě ano. Víš, takže a hlavně ty bonusy jsou po celou dobu smlouvy, to znamená po 7,5 let, Ten má 7,5 let na to, aby splnili tu smlouvu. Mm teda aby splnili ty bonusy. Takže jako velmi velká šance, že ty peníze a ty bonusy nakonec ta částka bude hodně blízko 100 milionů euro. No, jasné. Hodně blízko. Takže ten finální rozdíl byl jako jenom 20, ale problém je finanční fair play, že kdyby koupili Enzo, tak se to počítá okamžitě teď, zatímco Mudrik je rozdělený do 7,5 let. A to je vlastně důvod, proč Enzo nepřišel. Uh, ale tomu zle rozumíš, říba, lebo i Enzo by byl rozdělený, těch 120 milionů by bylo rozdělených uh -huh. do doložky té zmluvy Jo? No jasné. I když by to nebylo na splátky, jo? Jo, jasné, lebo tam jde o odpočítávání. Čiže kdyby mm -hmm. Enzo podpísal 10 ročný kontrakt, tak to by bylo vlastně 12 mm -hmm. milionů na rok. Chápu, chápu. Oni by to prostě chápu. museli zaplatit, ale odpočítávali by to takto. Když si například podnikatelé mm -hmm. odpisují auto 4 roky, mm -hmm. tak vlastně si dávají 30 tisíc auto stojí dálno 4. Hej? Čiže oni si to tak odpísal by se to rovnako podložku kontraktu, jo, akurát by vlastně museli dát o 50 milionů viac teraz na stôl. Jasně, chápu, mm. OK. Ale i tak si myslím, že ten Enzo by byl v aktuální situaci, no... Možná je platnější. když pozeráš na tu zálehu, Chelsea, Jako ofenzíva no, tiež, je, za, moc, za Právě za já nevím, za mě oba dva jsou stejně. Za, hele, záleží, jak moc bude mudrik produktivní. To je oni prostě potřebují kreativní, produktivní křídlo. To je pro ně prostě důležitý. A já vím, že se hrotí záležníci, že, že jim tam nikdo nepřihraje a tak, ale stejně ty těm hráčům, i když teďka přihraješ, tak mu to zaseknou a vrátí mm. zpátky. A to je prostě v prdeli. A ty tam potřebuješ někoho, kdo to veme a udělá aspoň jednoho hráče a udělá nějaký ten rozdíl. A jestli tohle Mudrik dokáže, tak bude důležitější než Enzo, protože za mě ty hráči ve prostřed, nebo minimálně Zakaria s Kovačičem, nejsou špatný. Jo, to, že Zakaria je teďka zraněný, je druhá věc, ale za mě jako nejsou špatný. Jo, já vím, Kovačič je letos kritizovaný, za mě je... A je tam ještě Čuku který hrá poměrně velmi dobré. Taky, taky, ale on hraje hlavně na křídle. Jakože, nebo takhle, pod, v Chelsea zatím hraje na křídle, jinak je střední záložník, ale Teďka hraje primárně skřídla. Takže takže ofensivnata trojice bude Mudrik, Havertz a nevím, Sterling, F Felix. Felix. Bude určitě Felix, nebo jako že jsem přesvědčený, že to že to bude Felix. Takže Felix skřídla? Hmm, myslím si, že ale já si myslím, že to bude takový ten mix toho, víš, že, že bude uh, tam Felix, Mudrik a, a Havertz a asi se tam bude s ním ještě i Mount a nějak si ty místa budou měnit. Hmm. Nebo Mount uprostřed, Sterling vpravo, to už podle mě, teda Mount, o, Felix uprostřed, Sterling vpravo. Podle mě se to tam bude jako víc točit, že to nebude úplně, že víš, jak v United, že hrou furt ty stejný hráči. Mm. Že se to podle mě bude točit a hledat no. ještě. Plus zranění, že jo, takže máš tam víc jako faktorů. Tak no. zranění v Chelsea, tak to. Chelsea by mohla jít na, na Paralympiádu v aktuálním rozpoložení, víš. Je to tak. No, nebudeme si klámat, no. K té Chelsea se ještě dostaneme hmm. teda na Hero Hero, můžeme se pohnout dále, budeme rozoberat ty kontrakty a plus tu kritiku Liverpool versus Chelsea. Aha. A můžeme teda na Manchester United. Začínáme teda... Uh, ještě, ještě, já bych ještě, zůstal u té Chelsea, protože tam je ještě... ještě a ah, to Aubu jsme je to, tak, je, je to propojený s Barsou, je tam vlastně Auba, Felix, Depay. Takže Barça, Atletico, Chelsea, já bych asi to ještě okay, vzal. Ok, potom jako samostatnou tému, ale tak můžeme klidně i teraz. No. Ok, tak, poj tak, pojďme, a to je v, taky na YouTube? Ok, tak to pojďme dát teďka. Uh, Aubameyang se chce vrátit do Barcelony, kterou opustil před pouhými 6 měsíci. Informace přinesla španělská média. V Londýně je prý aktuálně nespokojený se svou pozicí situace, evidentně ne moc nepomohl ani aktuální příchod jiného forvarda forwarda, Joa Felixe. O svém možném návratu do Barcelony již se Šavem Uh, ale prostě čeká se na odchod Depaje s tím, že by Auba musel přistoupit na nižší mzdu. Plus jsem zachytil, že, a to myslím dával taky Fabricio, že pro Barcu je příchod Auby zpátky reálný pouze zadarmo. Jinak, že to nepřichází v úvahu. já jsem četl, že špekulace, že vraj nemůže přijít. Může. On totiž může hrát. On nemůže jít nikam jinam než do Barcelony. Aha. Takhle. Aha, že... On nemůže hrát totiž za žádný jiný klub, že on hrál už za, už za Barcu, jo. teďka za Chelsea a on nemůže hrát a za Takže to, to je jediný náš. to je jediný, klub, kam on může. A, a to sdílel i Fabricio, to sdílel jednak tohle a zároveň sdílel potom i, že pro Barsu je to aktuální jedině v momentě, kdy Alba přijde jako volný hráč. Mm -hmm. Ale já jsem potom očítal v Takže... vyjadrení Pottera před zápasem který mm hral -hmm. na poslední, on zprávalo, že Alba je dôležitý člen mužstva, že, že byl prostě zraněný a vlastně i teraz striedal v zápase s kým to hrali. Uh, no v posledním zápase 1-0, čo vyhráli, Haver zdával mm -hmm. gol. Mm -hmm. mm -hmm. uh, tak Auba st no, striedal, šel na ihrisko jo, hele, takhle, pokud si ho Chelsea bude chtít nechat, tak on bude muset zůstat v Chelsea, že Barcelona ho 100% za žádnou cenu nevykoupí. Ale tady je ta situace, pokud by ho Barca nechtěla, teda pokud by ho Chelsea nechtěla a chtěla se ho zbavit, Auby, jednak jeho platu a zároveň i aby uvolnili místo pro někoho jiného v týmu, tak jediný tým, kam může jít, tak je Barsa. I kdyby odcházel jako volný hráč, tak on už za jiný tým nemůže nastoupit letošní sezóně. Tak ale jakože Alba v Barsa mě celkom válil, no hej, takže. Jo, jo, Jako do si zadarmo by to dávalo mega smysl a byl by to kámo nejvý, to by byl hrozný styl jako. Víš, že a to bych to je jako Pogba a United akorát tam to bylo 6 let, tady je to prostě 6 měsíců. No. Trošku rozdíl. Ale samozřejmě i ta částka byla u Pogby mnohem větší, mm. že jo? Tam to bylo 100 míčů, tady to bylo nějakých s Alonzem nějakých 20 25 nebo 25, s Alonzem, 25 v přepočtu. No, no, no. Jak tak. No. A tak ako je ten Depay, o čem se teda dosť výrazně spekuluje, tak Barca bude někoho potřebovat, ale vlastně Depay je útočník číslo 2 mm -hmm. za Levandovským. Je to tak? Je to tak? Do toho Evropská liga, budou seť uhrát nějaký úspěch. Takže někdo podobně. Podavňa... A, a, jak píše? Jak píše Michal, tak Depay na 90% lednu odejde. Tam Fabrice už to sdíl jako ne jako hotovou věc, ale jako věc, která se velmi pravděpodobně stane, ale že to nemusí být za každou cenu atleti, že je ve hře víc klubů. Tak Inter Milano Inter... Zmysel, to jsem čítal nějaké špekulácie. Jo, a i kluby z Premier League, ale ty nejmenoval konkrétně nějaký. Mm. Já jsem čítal, že Inter Miláno by mohlo být za Koreu. Ale mi jak píčovina, no. Ale jako taky jsem to viděl na Transfer Market. Tak ale já ja si vlastně my myslím, že taký Depay v talianské ligi by mohlo být ještě za hvězdu. No Depay jo, ale Korea ne. No, tak to asi ne? V Hm. Ale Korea už není teda z hvězda. Ale myslím Koreu... Ne, to ne, ale že z pohledu a... Barsi by mi to nedávalo smysl. Jo, to asi ne. To asi ne. Ale Depay v talianské ligi vlastně Inter by mal dvojicu takých tých to vyšších, sil, silovejších útočníků Jacko Lukaku a potom dvoch takých, tých, takých technickejších Depay, Depay Lautaro mm -hmm. s tím, že vlastně Depay by mohl hrát klidně i s uh, Lautarom, aby teda to Lukakovi nadále nešlo. Mm -hmm. Takže Depay dává zmysel. Depay atleti, on tam pásuje na ten to post toho druhého útočníka. Akorát já ja vidím obrovský problém v tom, že se stále může vrátit Felix. Že je tam Griezmann a že Depa je o Wargrade jednoducho není dostatočný. Mm -hmm. mm. Káma, nevím, mně to přijde jako... A plus Depa je stále hráč... Za mě se tam nechytí, za mě se tam nechytí prostě. A plus Depa je další hráč, který, já vím, že ono to význě tak možno, že blbo, že ta kvalita nie je porovnatelná, ale stále podporuješ konkurenci. Ako, vím, že Atléky se jako, že... trošku mm. za nimi, ale víme, že oni jsou raz hore, raz sú dole a tím se nějak zastávat Depay, až vieme, víme, že poslední rok a pol nehrá nějak dobře v té tej, v tej Barceloně. Mm. ale mm. on se sa lidem může zase chytit a může to být velké problémy. Ako, depay zase není úplně nekvalitný mm. hráč, víš. To jo, kámo, ale tady v tom, jako podle mě situace Suárez byla jiná, tady to za mě dává smysl. <coughs> ho, jo? Jakože, jo, jo, já bych ho tam pustil úplně v klidu, jako s čistým sedmým bych ho z pohledu Barcelony pustil do Atletika. Já nemyslím si, že, že, že Depay je hráč, který ti vystřílí titul prostě. No asi, as, to asi, asi ne, ale zase stále se špekuluje o tom, že Simeone odjde. Hmm, ale Depay tím, že odejde, ví, že takhle to řeknu. Felix pod jiným trenérem věřím, že může být top hráč na desíce. Nebo na Second Strikerovi. Depay za mě ne. Mm. To je vždycky maximálně squad player. Maximálně pro ty top kluby. Jo To ti nikdy nebude hrát. Však on, on, hrál v United, byl tragický. Hrál v tom Lyonu, tam se teda zvedl. Hrál v té Barse a zase tam byl hrozný. A byť ty jdeš do Interu nebo Atletika? Po případě ještě do, nějaký, do Inter, určitě, do, nějaký ne, Inter, určitě Inter, určitě Protože Inter by mu fakt i typologicky mega depajový sedl. A to je, tam si dovedu představit, že tam by mohl být i úspěšný. V italské hmm. lize. A v Interu obecně, konkrétně v Interu. Protože oni jak hrajou na dva útočníky a ta pozice toho Lautára by mu mohla hodně svědčit. Juventus? Taky možnost. Taky možnost. Ale, ne, ale tam já se v si v tu bych se bál, že by odspali skřídla. z Ale jako útočná dvojka Vlahovič, on, kde by hráli na dva, mm. tak to si představit dokážu. Víš, že na tři stopery a na dva útočníky, to si představit dokážu. Ale z by, by to byla vražda úplně. To asi ano, no. Uh, ten hák potvrdil, že Donny van de Beek zranění vynechá z sezóny. Uh, to je vlastně to zranění proti Bormusu. Ak se nemýlím, to bylo, kdy vlastně tam na tom kelském teréně do ho dojeli a úplne mu rupla, rupla noha, ruplo koleno. Mne to úplne připomínalo Zatana Ibrahimoviča, ktorý keď doskakoval z toho hlavičkového suboj, tak mu rovnakým štýlom prehlo nohu a padlo to rovnako koleno. Takže Donny out do konce sezóny. mě ho bol extrémne lúto, pretože konečne dostal šancu v základnej 11. A možno by dostal nejakú sériu zápas, alebo viacej zápasov možno. Teraz bude program extrémne nahustený. Záložníků sice máme veľa, ale zahrál by si a možno by ukázal, že na to má a on se v tom nejhorším momentě zranil. Souhlasne. A ještě takýmto způsobem. Tomu určitě na uh, na tej psychikě jakože nějako nepridá. Pýta se Michal, že jako hrál v tom zápase Donny, jakože nic, že jak nebylo. Jen Prostě však Donny nehrál nikdy, Donny no, jako... nemal v United sériu pětích zápasů. Nemal. Mm, ani dvou. To prostě já, on když hrál, tak jakože, že od něho očekávají kolmice, alebo něco taky v životě nebude. Ale já vlastně prostě, do něho nemůžu stále soudit jako hráče Manchester United. Hm. Mm. Prostě nedá, za mě hotovo. Nedají se jeho výkony soudit, protože to, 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 to nejde. To nejde fakt, jakože když hrál, tak někdy to byla tragédia, někdy to bylo fakt jakože nic moc. Mm, mm, mm. Ale právě teraz, když United ide nahor, že zlepšujeme se, vyhráme. teraz by ten Donny možno ukázal, že ty kokso, že má na to možno být nějaký golik, prostě by, mm. teraz je ten čas, kdy by se mohl ten Donny chytit, lebo chytají se i mm -hmm, hráči, o kterých mm -hmm. to to nečekali. A on se teraz zraní. Ja, já si myslím, že to pro něj bude konec, no. mm. Že v létě odejde. Já si nemyslím, že odejde. Myslíš, že ne? Po ne, pro mě dostane šancu ostane. Hmm. Ale přijde už někdo nový, víš, a už ta pozice bude ještě no těžší, už nebude hrát vůbec. Ano. Jako i když zůstane, tak prostě nebude, to prakticky nebude hrát, že jo? protože tam přijde třeba, no nevím, třeba ty Lemans prostě za Eriksena a on tak maximálně může zůstat jako náhrada za Bruna, což znamená, že vůbec nehraješ. No, takže a když je náhrada za Eriksena, to znamená, že i tak Eriksen bude hrát stále veda, lebo Eriksen hra výborně. No, se ňom sa ale on je druhý alebo tretí v počtě asistencí v Premier League. Jo, hra až takhle vysoká. Jo, určitě. Jako v Premier League myslíš, jako ale v, mezi hráči United. Celkovo by mal Nebo vysoko, myslíš... ne? Fakt. Tak minimálně za rok 2022 byl v první trojce. Ty pičo. Hm? Třetí Eriksen, šest asistencí, druhý Saka, první De Bruyne. OK, ty tak to jsem ani nečekal, že má tolik. No. Teda no. Hm. Ale jako hraje dobře, hraje dobře Eriksen. Má samozřejmě zápasy, kdy mu to tolik nejde. A, ale je dobrý, že ten hák se ho prostě nebojí vystřídat. Takže... No ale prostě je to na základ, takže on, keď, a kdyby přišel nějaký kvalitativně lepší hráč, tak prostě Eriksen má stále pozici, že může hrát je město Bruna a i uh -huh. vedle kasemíra. Takže vlastně s příchodem nějakého hráče, nějaké mm -hmm. typické osmičky, to znamená ještě těžší poziciu pro uh, Donyho, z toho důvodu, že vlastně už je Eriksen může být kaverom za, za Bruna. Lebo teraz vidíme, že vlastně Eriksen nemůže být kaver za Bruna, protože nemáme nikoho ku Hm, mm, Ale my cover za Bruna je prostě, to neexistuje tahle pozice. No v podstatě ne. To je to je jako prostě cover za Ronalda v jeho primu, že? Jo, ale jakože chápeš, že prostě, prostě už, aj keby mohl dostat šancu, tak stále si pověš, no tak Eriksen mi tam išel teda třikrát z lavičky na tu osmičku, tak teda jsem počet, Bruna, tak dám Eriksena, ale Eriksen je kvalitnější jako do na té mhm. Mm. Mm mm -hmm, mm -hmm. mm, takže, aj s příchodem záložníka, který jednoducho přijde v letě, tak pro Donnyho to bude extrémně náročné. No a máme nahradu za Ronalda, a je to Weghorst. Je to vtipně iba, hmm. proto jsem se zasmál. Yes, Takže Vold Veggors yes, yes. přichází na půlročné hostování, Bešiktář už se vyplatili nějaké 3 miliony, jak se nemýlím. No a je to poměrně dost? 3 miliony euro za půlroční hostování je jako dost. To je jakože... Já vím, že 3 miliony nikdo ve klube neřeší, ale je to poměrně dost. Ale tak si musíme brát, že vlastně oni ztratili klíčového hráče, který hral 100% zápasov. Ne, to, to já neberu z pozice š, uh, Bešiktaše, ale spíš z pozice jako. United, že je to poměrně dost, na druhou stranu chápu, že ten, že prostě tři miliony nikdo neřeší, jenom je to půlroční hostování a, a je to poměrně, poměrně jako hodně, ale... Když si bereme, kolko ostatní hráči beru, když si pamatuju, že za Igala jsme dali nějakých 10 milionů hostování, tak to je to tři za Vegas? A to je úplná vražda, jako Igalo, blupé mimo, že jo? To jako... Ja, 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 jakože mě se... Příchod Vejhorstá uh, líbí. Hodně kamarád. Já jsem rád, že přišel. Mně to dává smysl. Uh, prakticky všude, kde byl, tak byl produktivní, kromě toho Barnley. Ale prostě víme, jaký je Barnley. A víme, jako v té sezóně hráli Barnley. Jo. Takže, ale vlastně všude i v tom Wolfsburgu má výborný čísla. Uh, teďka v tom Bešiktači zase, zase tam je chvilku, góly tam dával, takže já bych se ani nedivil, kdyby hrál v základu. Postupně. Jo, úplně. A hrát v základě? A čo sa možno dosť často u něho poceňuje to, že on sice má 1,96 m, ale já uh, jsem ja si študoval samozřejmě nějaké pokročilé stats a všetky ty uh, pizzakoláče, pizzagrafy a podobně. A tam vám jednoznačně vyplynie, že Weghorst sice je velké zvěra, které chodí rádo do 16, ale že jeho práce s nohami, respektíve mm, ta kombinácia, v tom je možno ještě lepší, jako právě v nějakej uh, doslova, že silovej hre. Mm. Že jednoducho to... Do nevím, jo, ako, jo, je, je to já teda nevím, ale jsem Jo, je to pravda. Že jednoducho Weghorst je prostě... Ty vole, jakože... Andy Carroll. Chápeš? Mm -hmm. Nebo Honza Kole. Jo. Že on je prostě, jako píše Michal, že velký a technický. <laughs> tak samozřejmě technické, že ne, nebude to asi Gabriel Jesus, ale dokonce bol zápas, no. právě to vytěhlo, myslím do Atletic uh, proti Barnley, kedy Weghorst, teraz nevím, či to bolo za 90 minut, alebo ako, alebo za zápas, asi za zápas to bolo, mal najviac pressingov mezi všetkých hráčov. Mm -hmm. Hej takže Weghorst, on sice působí, keď si pozrieš profil, tak povíš, že to bude nějaký target man ale ono to nie mm -hmm. je celkom pravda, že chlap ví aj dobre zakombinovať, ví ísť mm -hmm. aj možno hlbšie a práve, že nemôžeme povedať, že ta výška a síla jeho úplně, že najsilnejšia stránka. Že mm. možno niektorých hráč a možno aj teraz teba to prekvapí tým, že ako bude hrať, že nebude to prostě mm -hmm. ten borec, ktorý tam bude úplně, že iba stáť na línii a čaka, že kopni to vysoko, hej, že, ako boli obrázky, že uh, obrázky Lukášova, že fuck it, Weghorst in the box, takže to bude nakopávať, vieš, z 30 metrov na Weghorsta. Týmto, týmto vôbec to nemusíme trpieť a že ani ten pressing by vlastně nemal trpieť, že Weghorst už ukázal vlastně, že vie aj zapresovať, takže ja sa na to extrémně těším, je tu na pol roka, ak úspěje, dá 5-6-7 gólikov, kľudne ho bereme ako hráča, ako dvojku. Stále má 196 cm, takže to neznamená, že on není fyzický, není silný, není vysoký uh -huh. a že nemůžeme ho použít jako plán B, ale chtěl jsem vyzvědnout právě aj tu aj druhou stránku jeho hory, na kterou se těším a která je možná taká, že uh -huh. podceňovaná, respektive o které se ani nevě. Takže těším se na Veghorsta a vravím, ak to vyjde, koupíme ho za, za 20, koupíme z Bárly. Uh -huh. A jak by se chytil, že fakt se chytil. Tak ač... no, já si myslím, že za 20 by nám ho nedali, protože oni si ho budou chtít nechat. Postupí do Premier League na 99% a budou si ho chtít nechat. já Si myslím, že on by byl i možná i trošku drahý. Jo, ale... ale, to samozřejmě uvidíme. uvidíme. Samozřejmě. já si myslím, že, že... Jako... No, uvidíme. Ale jak by se chytil. Já si myslím, že spíš u nás jako potom dlouhodobě neskončí, i když to obce tam není. Michal se ptá, jestli je obce ale není. Obce, obce tam není, Aha. ale tak jakože asi ho víme koupit. Hmm. Že bude koupitelný podle mě. Hmm. To jo, to jo to ale zase víš, bude mu 30 v létě. Uh, otázka, kolik za ní dávat. Kdyby ho pustili za 20, kdyby se mu povedla ta půlka a pustilo za 20, tak by mi to dávalo smysl. Jako číslo 2 určitě dobrý. Marsiál půjde do píče, že jo, a číslo 1 bude někdo nový. No jasné, no. vím, že my potřebujeme hráče číslo mm. 2. Takže... Určitě, určitě. A jako Marciala by i měl posadit, podle mě. Mm. Určitě ano. Jako jak momentálně hraje Marsi, ale prostě mimo. Za mě je to aktuálně. Ani... No, jako takhle. Otázka je, jak bude hrát Sancho, až se vrátí. Protože pokud by hrál Sancho fakt velmi dobře, buď Sancho nebo Antony, kdyby se rozehráli, tak je dost možný, že v útoku bude hrát Rashford. Protože Garnáčo je výborně a podle mě otázka času, než Garnáčo bude v základu. A Rashford určitě sedět nebude. To by znamenalo Garnáčo vlevo, Rashford v útoku a vpravo buď Anthony nebo Sancho. A v tom případě by byl Weghorst dvojka. Mm -hmm. Tak Garnáčo už teda považujeme z hráčů základné jedenáctky. Tam je problém, že se zbý, no, jasne, s Rashfordom, jasne. ale vlastně mm. Garnáčo je prvý náhradník, doslova. Že buď na základě, no. alebo... bude první z lavičky. No to, to ten chlap robí neuvěřitelný rozdíl. Jo, jo, jo je, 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 náš druhý nejlepší ofenzivní hráč, prostě první je Rashford a druhý je Garnáčo. Mm. Otázka toto, že ten Rashford prostě nemůže hrať, Nemôže hrať prostě toho, ako se povie. Target mena. No, no presne. Ono, máme taký trošku možno problém, aký mal Real Madrid, v, keď mali vlastně Rodriga a Viniciusa, že obaja jsou vlastně ľavé krídla, hoci Rodrigo tam už sice nehraje, hmm. hraje v útoku, ale tiež jsou to dva hráči, ktorí sa teoreticky v úvode tej kariéry byli v Real Madrid na tej jednej pozícii. Hej, a potom samozřejmě Rodrigo prešel na tu pravú stranu, ale Uh, problém je ten, že jediná možnost cesta, ako natrepať uh, do zostavy aj Garnáča, aj Rashforda, je hrať podobným systémom, ako hrá uh, dosť často, alebo hrál dosť často Carlo Ancelotti, že vlastne ono je to taký ten hybrid 4 4 2 kdy kedy vlastne Vinicius je ľavé krídlo, mm -hmm. potom je dvojica útočníkov Benzema Rodrigo a ten mm -hmm. pravý priestor vykrývá jednak Valverde a jednak aj ten Rodrigo. Hej, že je to taký ten mm -hmm. hybrid, že Rodrigo je často aj na tom ľavom útoku aj na tom pravom útoku s Benzemom. Víme, že Benzema je hráč, ktorý mm -hmm. se vie nějak aj do hlbky, čiže ten priestor tam ten Rodrigo má. Takže nějakým štýlom urobiť takú falošnou 4-4-2. Rashford zľava alebo Garnacho zľava. Rashford ľavý útočník, potom nějaký ten pravý útočník, neviem, ten Weghorst. a na tom pravom záložníkovi Bruno, Hej, To je Hmm, hmm, Ten scénár, kdy víme natrepať obok hráčů, ale musí to být také fakt, že dost hybridné. A nebo podle mě prostě jednoduše hodit Rashforda na pravý křídlo, já si myslím, že on na obou křídlech hraje dobře, no. No ale... myslím, že by tam bylo. No, jako že dá toho Rashforda na toho pravého útočníka, povím to, no. A nějakou věřit, že hmm. mu to tam bude sedět, ale zas... Kokos z té levé strany byl vždycky produktivnější a lepší, no. No, hmm, jo, to souhlasím, to souhlasím, no. A, a, nezapomínal bych na to, že Garnáčov furt nemá smlouvu a za pět měsíců končí. No. <laughs> Dost podstatný a to kurva říkám, že ho doufám, že ho podepíšem, protože ty píčový byl extrémně na straně, kdyby on nám odešel zadarmo. Uh, a trošku se toho upřímně bojím, protože se to moc nejbe. Za mě nemá důvod, jakože nemá důvod odcházet, povím to takto. no jako, no, jako nemá, ale na druhou stranu, jakože co on si řekne, tak hraju vlevo, v, vlevo je Rashford. A jasně, Rashford může hrát vpravo, ale na druhé straně je Antonio Sancho. Který teďka nemá ale formu, aktuálně je poslouzeně se... suverénně nejlepší z nich všetkých, věš. No vidí, za a, no, jako, no. no za Rashfordem, ale vidí to i na, na tom hernom čase. Mm -hmm, mm -hmm, jo, piče se tady sleduje Barca a Real, ale jakože jít do Realu, jakože čo by tam robil? Ako já ja vím, že aktuálně Vinicius... Jako v reálu by, v reálu by tam prostě nehrál, že vím, že Vinicius aktuálně nemá formu, ale... No, nehral by tam. Určitě by tam no, určitě ne. Barcelona je taká, ne. že... No! Víš, přece... Predsa... Otázka je... S... Přece no. Fatý, Ferán, víš, forma, neforma. Hmm. Otázka je, si by mu dali tu příležitost. Na druhou stranu je zadarmo a je to Barcelona a Barcelona se prostě neodmíjí. Jo... A ten... Ne, že by se Real Madrid odmítal, ale tam je, tam je prostě viny, který mají jednoznačnou pozici a byl by blázen, kdyby Jo, a ta Barcelona je taková, že vím si ho představit, že by aj hrál. Zvlášť na tom mm. Kríde, kde je prostě Faty. Jo. Víš, Ferran je prostě Ferran. Rafinha je napravo, Dembele může hrát zľava, ale hraje napravo. Víš, mm. teda na na Gavi. Mm -hmm. To je střední záložník. Jo, ja, ten Garnáčo jako ja, ten Garnáčo by tam smysl jako dával. Já doufám, že je tam nefude, ale, ale jako samozřejmě to je. Já se to barceloně se trošku obávám, no, že by tam mohl Garnáčo skončit. Mm. Jo, no. Ale zase na druhé straně pozříme se jako sa, uh, aktuálně hráme velmi dobře. On tam, on hrává pravidelně, získává minuty, ten hag mu verí. nechcem říct, že ideme na titul, ale jsme prostě vysoko ve bod ocity že z čisto racionálního hlediska Ligu mistrů budeme hrát na 90%. I já čísla do... nehovorím, já jsem zdržanlivý. No, beru to, beru to prostě momentálně z toho pohledu. Samozřejmě vždycky může přijít krize a tak dále, ale když se na to teďka koukáš z pohledu Garnáča, tak chceš hrát Ligu mistrů a je velmi jo, velká že hrát bude. A když znažen, Garnáča, se na to pozřem nezaujatými očami, tak i se zmluvu z nej, ty dává pro něho smysl. Mm -hmm. Prostě hrává, tým napreduje, Uh, jsme poměrně vysoko, není o čom. Hej? Takže hmm. já ja věřím, že se to pohne a garnáče podpíšeme a vlastně trošku si možno ušetříme uh, aspoň ty výdavky na těch hráčů. No. Už, keď strátili no, nášho, když už když už jsme ztratili no, Greenwood Greenwooda. Člověk kdyby si vzal, že vlastně nemohli mít i Greenwooda, i garnáča v týme. A ještě hlavně každý na své straně. Jo, každý že? na své straně. Hrozná vražda. No, tak to je. A je trošku velká škoda, že to nevyšlo. No. Každopádně. My jsme ty soupeře doslova znásilňovali. No, ale každopádně Garnačo, skvělá posila. Můžeme to takto povedat. No. A tě zachytil brutálním způsobem, hmm. takže já ja to beru jako posilu. Hmm. No a už když jsme pri tom United, aby se pohli dále, ale aspoň takýmto štýlom krátkým dost se o tom rozprávalo, hlavně teda po té výhře, potom samozřejmě i Arsenal porazil Spurs, ale čoty a boj o titul. Protože bola to téma. Hmm. Máme, mo možná ptáte, že v nemysl, sezóny Nemyslím si, nemysl, že je to aktivní. Stráceme 9 bodů na Arsenal, skoro v polovici sezóny. V hmm. máme asi nejlepší Hrozně... top štvorky. potenciálně a s Arzenalem. S Arzenálom, to je taky, že boj. Máme teda nejbližší zápas právě s Arzenalem. Ty vole, nevím, možná, že kdyby jsme porazili ten Arzenal a bylo to o 6. A máme 19 zápasů, 6 bodů, potenciálně. Hele, takhle, kdyby se porazil ten Arzenal, tak ti řeknu je tam šance, ale za mě, i kdyby jsme skončili před Arsenal, tam furt je tam City, abych na ty city jako kurva nezapomínal. <laughs> za, za, mě ne, za mě, jako, za mě není takhle. Možná, že kdyby víš, že kdyby teďka přišel jako útočník, který, ne. jakože top class útočník, já jsem rád za Weghorsta, ale Weghorst je prostě náhradník a problém je, že bude náš nejlepší útočník. A my prostě tam nemáme to útočníka. Další věc je, pravý křídlo tam nevíme takhle, kdyby se rozehrál třeba Sancho nebo Antony, aspoň jako jeden z nich, tak by to taky bylo trošku něco jiného. Ale aktuálně jo, je to skoro o té tým, týmovosti, by som povedal. No. Ne, je, je, ale no, takhle. Je to o týmovosti, ale jsme naprosto závislí na dvojici Rashford Casemiro. Jo, to jsme. Jakože víš, a, a teďka tady vyšla zpráva, že možná Casemiro nebude hrát s Arzenálem. Mm. Uh, je to jenom otázník, není to nic potvrzeného, ale víš, že představuješ se Casemiro zraní na dva měsíce, jak jsme v úplný kundě. A nebo ale i kdyby Erikson se zranil jako na nějakou delší dobu. Jsme úplně a to vpadli. platí a jo na nebo... víš. To jo, kámo, ale oni tam podle mě mají náhrady. Víš, že teďka se zranil Jesus a vlastně to nevadí. Mm. Ale u nás, kdyby jsme se zranil Kasimir, tak jsme No ale vpíču, oni mají Odegaard zase, hej, pozor, Saku. Já vím, já vím, ale za mě těch hráčů tam mají víc, víš, že tam už prostě jenom ten, ten ta ofenzíva. Jesus, Saka, odegard Martinelli. Tak Jesus se Čtyři, No, ale on je už zraněný, OK. Ale mají tam čtyři výborní hráče. Uh, my tam za mě máme vepředu Rashford, Bruno a tím to končí. Garnacho chodí z lavičky, takže to prostě jako dobrý, z lavičky super, ale nehraje v základu, protože tam nemá jak nadspat, protože hrajou oba vlevo. A, a prostě zbytek Marcia úplně v piči, Antony nic moc a uh, Sancho trénuje v Holandsku, teďka už se teda vrátil. No. Takže, takže za mě nám tam chybí tohle, to je jedna věc. A vlastně to je asi ta hlavní a, a potom víš, já se bojím těch zraní, že Casemiro Kasem, prostě hraje každý zápas, Eriksen hraje každý zápas a ani jeden z nich se nesmí zranit, ani jeden z nich se prostě nesmí zranit, tak jsme úplně v kundě. Jako představa, že, že tam hraje Fred s Casemirem, tak nic nevytvoříme. Představa, že tam hraje Fred s Eriksenem, no tak ty vole, tam jako nic neubráníme. Takže prakticky to... Za mě ten kádr je hrozně úzký na to, aby jsme mohli bojovat o titul. Já se hrozně rád budu mílit. Já se budu velmi rád mílit. A možná, že kdyby porazili porazili na Arsenal, tak, tak, budu trošku obněkčený. Ale furt si myslím, že i kdyby jsme skončili před Arsenalem, tak furt je tady to City. A to je skurveně silný. Mm -hmm. Ale minimálně můžeme rozpovědět, že tam možno a do toho trošku aspoň zavrtáme. Aspoň na chvíli. Samozřejmě, je polovice sezóny, je to aktuálně 9 bodů, čo je hrozně veľa. Jo. Samozřejmě jsou tam také fakty, že my jsme si už odpinkli další zápas zo City. Arsenal ještě nehral dvakrát zo City. Mm. Hej, jako píše Pavlis, Arsenal to vystý, závislí těž na hráčoch. Zraní se zraní party, náhrada je Elnenia Lokonga. Hlapci jsou úplně mimo. Hej, takže těch faktorů je tam ještě hrozně veľa, ale myslím si, že, že to může být téma minimálně. Samozřejmě může být téma, abychom mm. se vůbec zachránili a skončili čtvrtý, ale může být klidně téma i 9 no. bodov, zápas s dva zápasy s no. zo City. forma no. City v této sezóně, může to být téma, ale zase, jakože teraz no. nejdem vyklikovat, že ideme na titul, alebo něco, budeme tretí, tak povím si, wow, super, a tak, aj, takže. Jo, já ja si myslím, že nakonec skončíme třetí, to je jako můj odhad. Hmm. Momentálně bych řekl, že jsme skončili uvidíme, jak to teda dopadne ale. Je to minimálně velmi dobré po dlouhé době, ale stále je to prostě povím to 14 zápasů z premiéry, které jsme hráli fakt dobré, nebo 10, 12 možno. Tam u, u... No, jak, jako je, Ten ten signál je dobrý, já bych jenom nezapomínal, že spoustu těch zápasů nebylo dobrých, ale vyhráli jsme je tím, že jsme víc chtěli. A to je samozřejmě dobrý no, znak, alesne. ale ale jsou, jsou tam pořád velký problémy v té hře, ono je to hodně zastíněný, tím vítězstvím na City teďka, hodně zastíněný. Že prostě jsme porazili City Hodně kontroverzně, já nevím, budeme to probírat na něm. Ne, teda, bo... jsme to málo zabírat. Jo, já nevím, za mě ten gol prostě platit neměl. To jako Ani že... za mě, ale viděl jsem možná i lidi, kteří to vlastně obhajovali, že to vlastně malo platit já jsem to taky viděl, no ale já vím, že do toho nezasáhla a tak dále, ale prostě ovlivnil je. Víš, že on běžel jasně směrem na ten míč, nevím. Jako víš, že kdyby od začátku bylo vidět, že na ten míč neběží a nemá zájem hrát, tak je to něco jiného. Ale za mě mrtvý offside vypadá jinak. Mrtvý offside ne ne nevypadá tak, že běží za míčem. No, souhlasím. Mrtvý offside vypadá tak, že na tebe jde míč a ty. Ty prostě dáš takhle ruce a Ale viděl jsem, že rozbory, to, je to, to fanoušikovská stránka, iba Instagram, kde se zřejmě nějaký rozhodca, vlastně to nějaký svět rozhodčích, česká stránka, mm. vyjadruje mm. k týmto sporným situáciám. Takže předpokladám, že je to rozhodca asi nějaký, nevím, kdo stojí za tým. Mm -hmm. A on vlastně mm ho -hmm. že podle pravidel on tu hru neovplyvnil. Mm. Nevím. Za mě teda na Lebo... Za mě to naprosto jednoznačně výrazně ovplyvnil. Já jsem som viděl právě, že tu fotku, kde Rashforda vymazali z fotky. Jo, teď to tam poslal Pavlis. jo, dokonca. A prostě to by mal Akanji. <laughs> Víš? jo, určitě. určitě. A i ten, ten, Bruno, ako, pozrieme, ako či ako Bruno, pozrime, kde stojí Ederson. Aha. On nestojí, že brání Bruna. On je úplně mimo no, své pozície. pozice. No. Jo, jo, Je to tak, no. Je to Ale tak. tak. jako, já se stěžovat nebudem, no ne, za, za, mě to prostě platit nemělo, ale nezapomínal bych jenom jako na tohle, že my jsme proti City odehráli dobrý zápas, velmi dobrý zápas, ale velmi dobrý zápas po defenzivní stránce. Dopředu jsme tam zas tak moc šancí neměli. Měl tam raš, myslím, že jednu nebo dvě šance. Tak například v prům, já, já, vím, čas, že, já, vím, Že, já vím, že si toho měl ještě méně. Já vím, si ty v tom mělo ještě méně. Si ty byli ještě horší, jako z dopředu. Ale Uh, já jsem třeba v United fakt spokojený s defenzívou. Jo? Fakt, my směrem dozadu jsme výborný, ale směrem dopředu chybí nám kreativita, chybí nám, nechci říct přímočarost, protože my jsme dostatečně přímočarí, ale spíš kreativita a kvalita v té finální části. Tam nám to prostě chybí hrozně moc strát, hrozně moc kažených přihrávek. A... Jakože nie jsme tým, ktorý by jsem... City na lopte, no to v žádném případě, ne, to v žádném případě, ne. A za mě to ten zápas by si zas, by si zasloužil remízu, zase na obranu. Nehráme to štylem, aký hraje Tottenham proti City. Ne, to to jsme zas zase taky absolutně neboli. Uh, takže chcel by som to vy... a hlavně první polče by se chtěl vyzvihnout ale v druhém polčase těch prvních 20 hmm. minut jsme hráli fakt tragicky. To jsme se úplně sklzli hmm. do roviny, že odkopáváme míče. To se mi absolutně nepáčilo, to bylo úplně, že pítáme si gol, který nakonec konci teda nám dal Gríliš, který já zase fakt vynikajúco posledné obdobie, nevím, čo sa mu stalo, ale fakt hrá dobře. No a, ale prvý polčas, ako sme, ako Casemiro vymazal Bernarda a hlavně Fred, ako vymazal Kevina v prvom polčase, to bylo fakt niečo neuveriteľné a věděli jsme, že v 20. minutě už aj Guardiola pochopil, že to prostě nefunguje a začal tam teda vymýšľať mm -hmm. iné veci, Bernardo se stiahol do hĺbky, Kevin utekal vysoko a už úplně to, úplne to, to prekopal celé, lebo oni, oni nevedeli, oni nevedeli. Proste, uh -huh. Kevin byl úplně neviditelný. My jsme viděli Haalanda, to klasický hroťák, ako si chodí 30 uh -huh. metrů po loptu a Varan yeah. išiel za ním, prostě išiel za ním. Uh -huh. A vlastně by i tak toho Halanda, on se snažil chodit po loptu, ale on tu loptu nedostal. Uh -huh. Haaland v tomto zápase neexistoval. On uh -huh. se dostal do jedné šance. Je. To to je neuvěřitelné. Kevin to isté. Ako nakonec tam má myslím asistenciu na, to, na toho griliša, ale Fred ho vymazal. Beralda Silvu, vymazali jsme. Hej, mm. Takže já ja jsem to hodnotil velmi pozitivně, hlavně ten první polčas to bylo fakt geniálne. Mm. Takže velký, jo, velký sadout, Ne, ne já, já, souhlasím, velmi dobrý zápas z naší strany, ale nezasloužený vítězství. Je, hele, upřímně, během toho zápasu já tady řval, já byl nadšený, já jsem byl na letišti ve Vídni, za, dali gola na jedna jedna, já tam začal řvát, měl jsem to úplně v píči a byl jsem nadšený. Uh, ale samozřejmě zpětně, prostě v těch emocích v tom zápase, mě to upřímně bylo úplně jedno, že neměl platit, já jsem si přál, aby platil. No, jasná, že to, to, prostě... Ale samozřejmě s tím odstupem, když už na to koukám, tak si říkám, a platit neměl. No, to jsem povedal a já, že nemá platit. Ale, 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 v tom zápase prostě seš fanoušek, fandíš a, a, a tam je to něco trošku jiného. A teďka víš, že nahráváme to s odstupem. v nebudem plakat, že to uznal. Akože, cháp, no, jasně. Že, že teraz netěším se, lebo nám uznal ten gol. Ako, teraz, já ja chápem fanoušikov City, že jsou z toho nervózní, podráždění, ale víš, kdybychom jsme se obrátili, že stalo by se to nám, tak oni by těž plakali, alebo ne, jako brali by to jako fakt, že prostě on to hmm. uznal. Tak teraz moje mužstvo vyhralo, porazili jsme rivala a teraz mám jakože plakat. Sorry, no. Ne, to já jsem samozřejmě velmi spokojený, že jsme porazili City a to beru jako samozřejmě vítězství jako proti City, o tom žádná, to neberu žádný, že remizovali jsme. Pro mě to je jasná výhra, o tom, o tom jako žádná, ale nezasloužená, což neznamená, že bychom měli méně bodu, to znamená jenom vykříšení do budoucna. No jasné. A. a a, nepřeceňoval bych prostě tu Ale důležité, možná ještě jako důležitější jako to přeceňování je to, ten herný progres, který jsme urobili od toho zápasu z Osity, kde nás totálně prejeli. To je za mě to, to nejpozitivnější, co si musíme vzít, že ten zápas jsme hráli z o asi v oktobri, tu jsem se vrátil z US někdy a to byl možná první mm -hmm. zápas, který jsem tak viděl, že poriadně. A od vtedy, aký progres jsme dali, tak to je fakt geniálne. Čiže na to by som sa zameral, aby sme zase my boli teda příliš negativní, že vyhráli Vincel so City a my tu nadáváme, že to nebylo nějaké záslužené alebo něčo, ale prostě ak se pozrieme na to pozitivním, tak ten mm -hmm. progres je geniální. To je brutalita, to je naprosto krásný, extrémně rychlý, extrémně rychlý, jako vysoce, ale vysoce nad moje očekávání. Jsem v žádným případě nečekal, že budeme v takovéhle pozici takhle rychle. No, To je se porazili to brutalní. Arsenal, brutální. City, myslím, že remíza z Chelsea, porazili jsme Liverpool, Spurs, hmm. nevím, či jsme porazili, to si nepamětám, ale Pff. prostě vyhráme ano, aj velké zápasy. Sami, že no. Jo, jo, jo. A, a fakt je vidět ten posun. Je vidět ten posun, je vidět, že směrem do záru jsme výborní. Chtěl bych pochválit Lukáše, Ty, jako... který byl vynikající na stoperu. Takže takže to jeho bych chtěl pochválit. A, a stejně tam za mě bude hrát Lisandro, to je jasný. Ale Lukáš velmi pozitivní a jsem rád, že v momentě, kdy se zraní Lisandro, tak tam můžeme dát Lukáše. Máme na alternativu. Přesně tak a to je velice příjemný s tím, že Lukáš samozřejmě bude hrát jako levý obeka. Protože Lisandro furt jako jasně, Lukáš skvělej, ale Lisandro je pořád uh, o úroveň jako výš. Přestože teďka Lukáš má výborný zápasy. Mm. Uh... Vlastně můžeme povedat, že show v hierarchii stoperů preskočil Meguaira. No přeskočil všechny kromě Varana a Lisandra. No. no. Momentálně prostě show je podle mě uh, stoper číslo, číslo dva. Nebo tři teda, sorry, tři. Jo. Je to tak, no. Akorát že on bude hrát ještě na té na tý levý straně, že jo, takže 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 tak, no. Ako píše Smacajo, United s Barsou bude naložený dvojzápas. No, keď, sa pozrieme, keď se sa pozrieme na aktuálnou formu oboch týmů, mhm. tak to je úplně jako že až se člověk pýta, že v čem jsou samozřejmě aktuálně ty dva týmy horšie, mm. jako týmy, které jsou v Ligě Majestrov. Ne, tak to, to jako ten zápas bude prostě Champions League level. Lebo prostě to je aktuálně, prostě aktuálně v Ligě Majestrov PEG hrá zlé posledné zápasy. Real Madrid hra katastrofálně, Chelsea hrá katastrofálně, City není dominantné. Jako že jsme lepší jako City. Hey, ale chápeš, že aktuálně v té Ligue Majestrov je veľa týmů, které nemají formu, a v té Evropské ligi fakt uvidíme zápas Barcelona United, aktuálně v top formě. Je to tak. Takže tak extrémně se ve, na ve. to těším, to bude že nálož. Jo, bude to prostě champions league level, no, takže a určitě to budeme streamovat s klukama, minimálně saka saka pozvem a nevím, jestli bude chtít přijít i Honza, ale minimálně saka určitě. A minimálně nevím, my nevím, to budeme pozvat, takže. No my určitě, jako určitě, to je jako... To poslali že... chlapci na Discord. Aj... když tak někoho neutrální neutrálního, třeba Dana nebo něco. Jo, poslali chlapci na Discord je program. Je tam zápas s Crystal pelies. Je tam Leeds. Je tam Barcelona. Ty vole, to už je 16. Týl, Barsa. Jo, ta Jo, měsíc. Hustý. A, ale druhý, a jo, OK. Je tam Leicester, je tam Barça, no, Je tam poslední našlapané, no. Těším se na to. Hmm. Jo, já taky, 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 jakože, taky. Pojďme dále. Jako, jak, jak, říkám, Evropská liga pro mě není ta nee, priorita. Je to vůbec, to je ten zápas, že to je z... No, ale, ale jo, jako Barsu bych chtěl určitě rád, určitě bych je rád porazil. Na druhou stranu, když vypadneme, jak je to prostě Evropská liga ve finále, to je no, jo, máme prostě, priorita je prostě premiéra. Máme prostě nějakou, nějakou tuto, jak se povede, výhovorku, když nevyhráme. No jo. Jo, prosím, a to je Evropská jo, jako já to... No, My ale já premiérlik. to tak, je, fa. No, ale fakt jako přímě ty vole, radši, radši, bych vyhrál Premier League než Evropskou ligu, tak to to řeknu. <laughs> jo, <laughs> dává smysl. Je to tak. Pojď Tottenham a Ramsdale. Ramsdale byl napadený fanouškem. Tottenham nezvládl londýnské derby s Arsenalem. Evidentně při tom porážku neunesl jeden z fanoušků domácího týmu, který napadl po skončení utkání hostujícího golmana Arona Ramsdale. Jehož lehce nakopl dozad. Taková reakce vyvolala reakci obou týmů. Hned několik hráčů se tak uh, přiřítilo k inkriminovanému místu a vznikla menší strkanice. Nutno podotknout, že Ramsdale svým provokováním... Uh, jo, provokativním chováním celé situaci napomohl. Fanoušci Spurs na mě celý druhý poločas pískali. Snažili, snažil jsem se jim vše trochu oplatit, uvedl Ramsdale v bezprostředním rozhovoru pro televizi Sky Sports. Incident bude mít jistě do hru u všech komicí řídící Premier League. S tím, že už našli toho vyníkal podle videozáznamu a odsoudili ho i vedení Tottenhamu nebo v tiskové zprávě ho odsoudil uh, vedení Tottenhamu s tím, že Podniknou příslušné kroky. A plus, i konte řekl, že něco takového neakceptovatelný. Amen. Jo, a plus, ještě bych do toho zapojil, že mm, byl v tom ještě Richardson, který po zápase taky vyjel po Ramsdaleovi. Mm. Ale Richardson je prostě retard, takže to jako. Jako. To je jo, prostě... Jo, on je prostě to, je, to je přesně ten týpek, který se ti prostě půjde. To je ten Boris, který když přijde na diskotéku, tak ví, že se ten večer s někým popere. <laughs> to prostě víš. Je víš, že, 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 je to přesně takovýhle retard. A tak musíš mít taky Takže... v že mi se to zpáčí. Ne, ne, já neříkám, já, já, bych, já bych, třeba, nebo takhle, já jsem měl takovýhle uh, hráče v týmu jako rád, takovýhle hajzly, ale prostě, možná, že kdyby bylo v mém týmu, tak ho mám rád, ale v týmu jiného, nebo v kádru jiného týmu, to je prostě, o tom. Prostě, je to, prostě je to retard. Jo. Takže, Takže tak, no. Takže tak, no a ten zápas, Arsenal v, v prvom polčase totální jízda. Tam spurs prejeli, cením Uga Jorisa, to je velmi zlé z jeho strany v této sezóně. A podle mě to ten bude muset řešit, okrem obrany, aj po zbrankára v lete. Mimochodem, mm. teda se řeší Pedro Poros, som jako čítal, do spurs. Jo, jo, hodně aktivně. Hodně aktivně, 50 milionů. Uh, musíme musí ale aj skonštatovat, že nejde iba o... Že vlastně Spurs na přestupovém trhu nebojuje iba o Pedra Pora, ale podle mě bojuje o Conteho. Souhlasím, no. Protože je dost velká šanca, že ak se potvrdí špekuláci o odchodě Diego Simeoneho, tak prvé jméno, které okamžitě napadne napadne na mňa bude Antonio Conte. A nebo Enrique. A Enrique. Ale souhlasím s tím Contem, no. A co se týče toho perata, uh, Pora, tak uh, tam uh, oni ho chtějí, to jakože je jo. jasný. A akorát, že Sporting odmítá jednat a je to buď vyplacení klauzuje 45 milionů euro, nebo nic. Takže teďka se řeší, jestli to Spurs vyplatí nebo ne. A uvidíme, na to se čeká. Fabricio zatím nedával žádný další detaily, ale ale tak, ale souhlasím, no, pokud konte prostě nebude v Lize nepřivedou mu hráče, tak bude těžký ho udržet. Tak v Lige Majestu to, to bude mít náročně se tam dostať, to asi každému to bude, jasné, no. Že to nebude iba tak. Tam to bude uh -huh. velký boj. Ako to na tom mě je stále jakože velmi zle. Stále je to ještě relativně OK, stále jsou vyšší jako Liverpool, jako Chelsea, zároveň jsou velmi blízko už Fulhamu, Brightonu, ale stále jsou tam, stále dokážu sbírat ty body, i Aktuálna forma možno nie je ideálna, ale hmm. podle mě Conte hlavně potřebuje posily. <laughs> to, je, to je celé. Vlastně to jsme riešili aj v minulém hmm. podcaste, že, jako ho Conte, že fanoušek Spursi zaslouží to nejlepší, ale možno je nejlepší být piaty. Že víc z toho mu to nedostane. Ani on. Mm -hmm. Takže tam Spurs, a chce patřit mezi tu elitu, a chce být tím velkoklubom, určitě si udržet Kejna a, a kupovat. A řádně kupovat. Je to tak? Je to tak, no. Chceš Conteho, musíš mít ambice, jinak konte odjde. Mm. Mm. Takže možná konte je správně... Težko by ho nahradili, no? No, velmi těžko by ho nahradili. Ako... Mm. Tam je pro ně velká šance, že... A která konte odjde, že se vrátí početíno. Je to možný, no? Já to jinak nevidím. Ja Nedovedu si představit nikoho jiného v tomhle, no? Vždycky opět to bude trošku skok od herného štýlu, ale hmm. jinak to nevidím, no. Hmm. Je to tak? Je to tak, no. To hmm. <laughs> bylo by to sakra zajímavé. No, to půjde no. pěkně z extrému do extrému, ale tak... Hmm. Ale otázka je, jestli Počitýno dostane prostě klid na práci. Bude tam další dobu třeba... Prostě poprvé se mu to povedlo s Tottenhamem. Problém je, že teďka už Tottenham se cítí jako velkoklub, ale není velkoklub. A to je vždycky ta blbá situace. Jo, no, ale tak už prostě s nimi rád vždycky do té první šestky, no. Tam, tam Šestně neboli v vtedy, no. jak tam byl početý, no. Ale on jich tam taky vlastně dostal. No, on je tam dostal. No, ale no. horší je tam se udržet a tím pádem na sebe dozaj zvýšil ty očekávání, hej, takže... Uh -huh. A nějaký progres, tlak a tak dále. Víš, že teďka už... A to ten je jak to... vyšší, ono se to nezdá. Yeah. A to je fakt náročné, lebo tam jsou ty zdroje, to je jedna věc. A druhá mm -hmm. věc je ta atraktivita. No jasně, no. Je to, je to tak, prostě Tottenham nezní jako Chelsea, Tottenham nezní jako Arsenal. No právě. Je to prostě furt Tottenham. A furt si řekneš, že jdu do klubu, který vyhrává Audi Cup. No vyhrává, to si povedal, tak vyhráli ho nás, víš. No jako takhle, největší trofej, kterou kdy vyhráli, tak je Audi Cup. takhle to řeknu spíš. Oni potřebují trofeje. Silou, mocou. No jasně. Nutně. Nutně. Nutně potřebují trofeje. Tak, protože ne, ne, nechceš být by, nechceš prostě další Hurricane. Jo. Který bude jako jeden z nejlepších hráčů v historii Premier League a nevyhraje trofej. Jo, prostě, ať ten efekt by jim pomohl. Jo, je to tak? Takže oni potřebují trofeje a ta Liga Maestro, keby, kdyby to uhráli s nějakou trofejou, plus zotrva konte, tak je to taky atraktivnější, ale... Vole, věš, co těba zaujíma Tottenham, tak stále se o těba zaujíma s velkou pravděpodobností a někdo jiný. Mm -hmm. A ty si vybereš toho jiného. Toho mm. Je to tak? Jako takhle, to, o toho Pedra Pora se zajímá ještě Barcelona a kdyby Barsa měla finance, tak tam není dlouhý rozhodování. No jasné. To je jako, to, tam je to velmi jednoduchý a velmi jasný. No? Pojď Barsu a Xaviho. Barça a Xavi slaví první trofej. Barcelona vyhrála ve finále španělského superpoháru a v Riadě nad Realem Madrid 3-1. Na pozápasové, uh, to je tvoje kluku, pojďte Na pozápasové tlačovej, lebo tam bylo, že slaví první trofej, tak si myslím, že to je slovenský. Jo. Na pozápasové tlačovej konferenci Xavi hovoril o svém prvom titule v úlohe trenéra. Pre mě je nejdůležitější, ako jsme hráli A my sme hrali senzačně. Nemôžeme se zastavit. V této sezóně musíme získat ještě tri tituly. Ty vole, ambiciózné. A toto vítězstvo nám dodává víru a dôveru do budoucnosti. Máme velmi dobrou generáciu a hlad po tituloch je viditelný. Už dlouho jsme nevyhrali žádnou trofej. Doufám, že to bude zlomový bod. Tak treba ale skončitovat, že prvý zápas Barsi tam hráli proti Realu Betis. Jo. Tam vlastně išli až na penalty. ten zápas teda nebyl nič moc. V tom prvom semifinále ani Real proti Valencii nehral teda tiež nič moc. Ale treba Barcu pochovali za ten včerajší zápas, protože Real no, doslova ich prejeli. To, jo. to bylo prostě prípravný zápas, doslova. A to, co si z nich robil Gavi, celý zápas, z celého Realu, to bylo to prostě exibícia. Akože, jsem ja tak marný Real Madrid neviděl. Do, akože, dobré, je, no. nie, že bych aktuálna to forma byla dobrá, to, to, asi nie, ale oni byli úplně marní. nic, hmm. Nič. Nula je to tak, je to tak, no. A klidně to mohlo skončit úplně v pohodě, větším rozdílem, no, úplně v pohodě. Takže to včera byla velká škola, velká škola Barcelony Realu Madrid, ale fakt obrovská, to by se až nepovedal, že to by je tak jednoznačné. Samozřejmě tento zápas nějak mm. nepohol v tým, co se děje v té ládike, která nás zaujíma viacej, stále je to nějaká dlouhodobá soutěž a podobně, že ťažko hovorí, mm. že to ako. Ale opět se to samé k té obráně, jako píše Smacajo, tak ta obrana Realu Madrid je fakt tragická, tam včera opět Mendy zle prihral, Rudiger byl úplně mimo, celkově ani Courtová nie není tak senzační, jako v minulé sezóně. No obrana Realu, na to, keď se na to pozrieš na papiery, že tu pojď ty pičo, aleba Rudiger militál, ty pičo, jakože dobré, v bránke je nejlepší golman Kurtova, hej, no pojď si dobré, na nebo Mendy, a tak stále, ok, že OK, pravo Karvacha, pojď si stále OK. Ale čo to oni predvádzajú? To je Oni jsou oni mimo. A Rudiger, uh -huh. čo by najlepší stoper v roku 2021 a vlastně, když přestupoval, stále patil k té úplně světové špičke. Uh -huh. Úplně ztratený. Ale úplně. Uh -huh. krajní beci. Mimo. Hmm? Goalman nepodrží. K nechcem kritizovat Kurtov, lebo on na to může najméně. Ja, jako kurto je včera, jako on, on tam chytil minimálně dva góly. No, ale chápeš, že není to prostě ten kurto a možná z minulého roka, že chápeš že už ani, už, už ani jo, on tak jako nedokáže to ale nechcem ho on rok... si to zaslúži No to určitě no, ne. on si to to ne. Ale ako píšu je chlapci, že prostě Kristensen hraje reálne lepšie a to my si z Kristensena někdy dobili prdel, ale fakt on hraje bombovo. Jo, ale Kristensen měl vždycky tyhle období, on vždycky hraje tři měsíce dobře, pak je půl roku mimo a on tohle měl i v Chelsea vždycky, že jo, tam úplně ví, že půl roku se mu dařilo, pak za rok ne. Ano, ale chápeš, že v aktuální situaci Kristensen vlastně prostě před všetkých stopérov Realu Madrid a to význě komicky. Jako vím, futbal se mení je to dynamický no, to je. šport, ale keď si to tak povíš, že hrál bych no, radši Kristensena jako Rudigra, tak typu, ty pičo, hej, tak co se to děje, no, no. Ale jako na jednu stranu, jo, na druhou stranu, včera jsme se dívali, když jsme to toho manažera, tak myslím, že Pavlis nám tam psal ty střelce, že prostě lakazet má víc golu, jak Neymar nebo něco jo, takového jasné, a... jasné a podobný jako věci, no. Takže... Nebo nějaký borec tam měl víc jak Messi a tak, no. Takže já jsem právě že zvedavý, jako to bude probíhat s tím Realom Madrid. Budeme to rozdoberať v tom piatkovém podcastu, aj toto live na Discordě. Na YouTube to vyjde zřejmě v neděli, Takže budeme to určitě s chlapcami rozoberat aj tam. No ale vravím, no. Nevyzerá <laughs> to dobré, no. Hmm, jo, to souhlasím, to souhlasím no. to to ne ale na druhou stranu vy, vypadal Real v minulý sezóně dobře, ne a Ligu mistrů vyhráli, a Ligu taky ale zase v, li, v Lize byl, byla fakt minimální konkurence tak roku, ano, víš, tak. A, v, a, v, a v Lize mistrů měli extrémní štěstí štěstí, mentalita, nazvěte to jak chcete ale určitě nebyly fotbalovější tak fotbalovější ne, ale tak no nemůžeme pojít, že to uh, vyhráli nezaslouženě to, to, nechci říct, že nezaslouženě, ale nebyli v ani jednom zápase fotbalovější po od čtvrtfinále nahoru. Vždycky jako je ty týmy přehrály, ale oni prostě byli produktivnější. A ve finále se prostě hraje na goly, takže zaslouženě, nezaslouženě prostě to vyhráli. Tak, ale, ale nikdo by to neřekl vzhledem k těm výkonům. Mm. Ale jednoducho musíme... Mm... Jako píše, jo, a tady do, to, dobře, dobře píše Michal, no, že kdyby to nedojebal Donaruma, tak vypadli už v osmi finále, no. no ale dojebal to, víš, takže to nemůžeme no, nemůžeme no, to no, jakože spochybňovat no. se vlastně vyhráli ligu Maestro, to to, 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 sa dá, to vždycky. no. To určitě, to no to určitě už jsme no. tu ligu Maestro, Keď se pozeráš na no. ty osm finalistů, to už jsem trošku jakože začal. No. Kdo je největší favorit? Kámo, tam nemáš favorita? Aktuálně, samozřejmě. Hmm. Ty vole ani nevím, no? Nevím, vlastně, no. Tak jako není tam nikdo, kdo by vysloveně byl. PSG jasný Bayern, favorit. AC Tottenham, Brugy Benfica, Dortmund Chelsea, Liverpool Real a Frankfurt Neapol. Hmm to, když také přečteš, tak to je Praha Evropská liga. Ah. A, ještě tam, aby jsem nezabudol, <laughs> Nebo víš, jako s ještě Lips, na Lipsko, formu. Lips, Lipsko, City a Inter Porto. Hmm. No, největší formu má Neapol, co tady píše dobře Michal, no. No, to je pravda. Jako čisto podle formy je no. to jasný Neapol. No, ale je to furt italská, takže Neapol, to zase. Bayern taky dobrý, no. Ale hrajou s že tam je silný. to nevyspytatelné. Je to tak, je to tak, no. City budou taky silný, že jo. Jo, ale akorám, že, že aktuální forma není prostě taká, že pověš si ty vole tak jednoznačně, jako minulou se vním, nemohli podat, že, já ja nevím, že City a PSG jsou jasný favorit, hoci to nedopadlo, alebo Liverpool. Liverpool je asi nejlepší. že Liverpool je asi největší favorit. Jsem. A teraz vybrat favorita? Však to nikdo nemá tak formu. je to těžký, no jasný, to je těžký, protože třeba Arsenal má výbornou formu, ale není v Lize no? jo. United mají velmi dobrou formu nejsou v Lizemistru Barca má velmi dobrou formu není v Lizemistru takže takže tak no no je to zajímavé. jako ono se to samozřejmě vykrystalizuje, forma se zlepší jo, zhorší a podobně ale jakože aktuálně vybrat jasného favorita nevím já povím asi Bayern Deutschland Fußballmeister Bastion. Jo, souhlas. Asi jo. Ale uvidíme, prostě zatím je furt brzo. Zatím je brzo. No a keď jsme vlastně pri, t, pri té talianské lige, tak můžeme jít ten debakel Neapol Juventus 5-1. Uh, posledný krát, kdy dostal Juventus v sérii A5 gólov, se písalo rok 1992 a tým týmom byl Peskara. Peskara dal Juve 5 gólov. zajímavost mm. je, že za Peskaru hlal tedy současný trenér Juve Max Allegri. A otváral skore tohto zápasu. No a čo sa týka samotného a a jeho odvolania alebo neodvolania, tak udanie má dve ESA v rukáve. Jednak z zmluvu má 7,5 miliona eur plus nejaké bonusy. A jak dostane vývoj a ak dostane, VUV, ak dostane v této do top 4, tak má potvrdenou pozíciu. Ak by ho vedenie Juve napriek tomu vyhodilo, favoritmi na prezente sú Conte alebo Zidane, no kluby to stálo 60 až 90 miliónov eur. Asi s tím mm -hmm. podpisem, vyhazovem, vyplachenie kontraktu a podobně. No jasně, on, ta, on tam má nějaký tučnější odstup, kdyby ho právě vyhodili. No. Na druhou stranu, jako víš, co já nevím, teď, jako vyhazovat to teďka už podle mě nedává smysl. Víš, že v momentě, kdy byli v úvodu sezóny úplně v píči, že, ale fakt úplně v prdeli, tak tam to za mě jako smysl dávalo. Ale teďka, když už se z toho vyhrabali, a já vím, že teďka dostali Bídu z Neapolí, OK, ale furt jsou prostě třetí a ztrácí bod na druhý ACčko. Za mě to není žádná tragédie, takže já osobně bych do toho do toho úplně, úplně jako netlačil, no. Len tam já, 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 no, no Len Tam jde o to, že uh, oni fakt hrajou zle. Jako, ten herný prejau je Velmi slabý. Ale to hrajou celý, celý rok, to hrajou celou no, dobu. No právě. Takže, a potom taliknem nikdy nebudou hrát hezký fotbal, to se nikdy nestane. No, to asi ne, takže... Nevím, no to je také... Jakože, svejeme se z Neapola, že prostě je Liverpool, ale v této sezóně mm. jsou v talianské ligi suverénně nejlepší. No, to je jednoznačně. To, suverénně to je to nejlepší, toho. jednoducho musí vyhrát ten titul a nikdo si ho nezaslouží. Nezaslouží si ho ani Inter... Mm hovorím to možno aj trošku smutne, ani AC Miláno, ktoré má Zlatana, ktorým by som to hrozne zase doprial, aj keď zákaz to k tomu veľmi nepričinil, ale ani AC, úplne sa trápia taktiež, ani aj z Rím, tiež by sme to dopriali teda uh, Klukovi z, uh, <laughs> z Juventusu, Dybalovi, uh, alebo Josemu Muriňovi, takže ani oni nie sú tak... Nikto nie je dominantný, Neapol to musí vyhrať. Nikto... A počkej kluku, vše, všechno se to změní, až pojedeme do Říma na zápas Římáce. Jo, to vám dáme vědět. No to nastartujeme a od té doby Říma vyhrávají titul. Vyhrají všechny zápasy a nakonec to skončí titulem a Dybala bude zvedat. Jo, to dáme určitě nějakou tour, dáme vám vědět, lidem času na hero, ale tak jdeme tam a budeme tam. Uhum. Takže. Je to tak. Jo, toto to dáme určitě vědět, jako O, jestli pojedem a, a, jak pojedem a abyste se mohli připojit, tak to určitě budeme na Hero nějak šerovat. No? No. Ale máme no naplánovaný zápas AS versus no. AC. Jo. Takže, takže tak a pravděpodobně bychom mohli udělat nějakou společnou cestu jako s lidma, také s Hero, kdo by chtěl jet, tak jo. že by nějak podobně se... Luky, do sedy zrobí zvíklí, merch, jsem jo. univerzal jako Dybala. <laughs> Prvý deadline je, stího, je to tak. ani druhý. Teraz má, ale třetí už teraz dám, má třetí. dám. Mám třetí, to je do, no, abych to měl ready do nějakého, no prostě do Dubna. <laughs> A v Dubnu, že od nové sezóny. <laughs> ne, Duben už dáme, Duben dáme. To ale to je by bylo pěkné jít toho, víš, do Rýma na Mekině jsem univerzala, kdy Ne, to, to musíme dát, jako, to musíme už, to jako, to už by bylo jako, hele, už tohle se mi moc nepovedlo, přiznávám. Ale tohle jako by byla úplná píčovina, no. Jo. No. Tam jako už musíme, to už musíme mít i předtím. Jo, to tak. Mohli tak. <laughs> Já se do toho opřu a uvidíš, kruku. No, no. No? Já mám pocit, že Luky Můžeš na pokoukovat. ten až uh, na to zapomenou všichni. <laughs> <laughs> Ne, kluku, to přijde ještě, to přijde. Ča, čas, já to musí to dozrát. Víš, že všichni vždycky udělají merch a ve musu do videa a hned řeknou, že novej. Já ho nosím tři čtvrtě roku a až pak ho vydám. taky už zběratelský kousek. Jo, a ještě ho ani já nemám, hej. No, ale to. Na to se chystá teprve čas ještě. Jo, to přijde. To přijde, no. To přijde, no. Takže. No, každopádně, další, další co tam máme, uh, tak je Moukoko a jeho věk? Klučina, německé Lukaku. Německá média spochybňují věk Moukoka. Možná i spoustu jeho věd. 20. listopadu roku 2004. Takové je oficiální datum narození Josefy Moukoka, útočníka Dortmundu. Nicméně německý tisk už několik dní spekuluje, zda se jedná o pravý zápis do matriky a zda není hráčovi 22 let. Letos v britský deník Daily Mail přišel s informací, že by se měl narodit už o 4 roky dříve, že byl nalezený rodný list, který takový fakt dokazuje. A podle německého denníku Bild zveřejnil Moukokův adoptivní otec v pátek dokumenty, které mimo jiné podhalily, že hráčovo pravé jméno je Jousofa Mohammadou. Možná i proto 18-letý německý forward s kamerunskými kořeny stále nedokázal dohodnout s BVB na nové smlouvě, o níž se jedná. Kauza totiž může případné prodloužení spolupráce negativně ovlivňovat a hodně zajímavý. Ale já si myslím, že tohle se děje s víc hráčem a z Afriky prostě. Mě to nikdo nevymluví tohle. Že víc hráčů má ovlivněný věk. Asi ne třeba o 5-6 let, ale věřím tomu, že o nějaký dva roky si to tam prostě trošku jako načmá. Tak ale je rozdíl mať 18 a 22. No obrovský rozdíl. S tomhle mladém věku to je obrovský, obrovský rozdíl. Jako no. Takže tak to je vždycky já jsem rok. o tom přesečný. Ako... A hlavně všichni to jako chtějí, všem to prospěje, prospěje to hráčovi, prospěje to agentovi a ať chceš nebo ne, tak se na tebe dívá jinak, když ti je 32 a nebo když ti je 28. Tak lebo keď Protože máš 28, dívá jinak. tak ty si ještě věš vydobit velký kontrakt, ale ty se věříš, ti velký je, kontrakt nedají. Mhm. A keď máš 18, 11? 11. Ako má koko, si 8, a má teraz z mu ti ty vole 18, on se ještě bude je zlepšovat. Ale 22, mhm. on už... Vlastně fyzicky dosiahol svůj... Nesmím říct, že vrchol, yeah. lebo on se i 22. ještě může zlepšit, ale chápeš, je rozdíl, no, když no, to v no, 18. No. Lebo v 18. na ho teď pohlédneme jako na obrovský talent, který dokázal se prosadit relativně v tomto roku mezi mužmi v Dortmundě. Yeah. No, ale no, když no, no. má 22 pověsí, jako je to zlé, ale... jakože... tak nie je to asi až tak obrovský talent. No jasně. Jo, jo, jo úplně s tím souhlasím. A, a, my se mi tady kritizujeme Luka, že nemá formu chorákovi už je 37, ty vole. Tak ještě aby měl formu, ty vole. Čiž už ty vole, tady už žere faráby, ty vole. A Luka Kuchura, který na ní furt vyvíjí metlak, vole. Tady furt pere s prvním dotekem, skoro 40, ty vole. Chudák, ty vole. No. Ale s tím vokou to může být žádný Takže... jádný No, nevím, jako jo, jako jo. Ale já bych byl upřímně rád, kdyby se to potvrdilo, protože by se to začalo víc řešit. Víš, jako že začalo by se řešit, protože za mě tohle jako spoustu hračí z Afriky ovlivnilo. Protože tam, jako jak, jak to tam máš ty vole, že to tam píšou na koleni, tak víš, že prostě je hrozně hrozně složitý to potom jako dokázat. Mhm. Ale, ale jako by je to tak, že jo. A to není, Oni tam tam byl dokonce, že uh, to tam není napsaný, ale že. Přečetně, uh, nevím kolik to bylo, že z deseti hráčů snad sedm mělo sfalšovaný věk z reprezentace Kamerunu do, do 21 let. A nevím přesně, jak teďka bylo to číslo. A myslím, že to bylo buď je z 21, to bylo sedmnáct, anebo z deseti sedm. Mm -hmm. Ale prostě, že obrovs, obrovský počet těch hráčů měl sfalšovaný věk a to už není v pohodě. Chápu. No jasné. To je prostě blbý. A to je právě to, ta administrativa tam je prostě v té Africe problém. A toto to jako není žádný ty vole jako urážka nebo něco podobného. To tak prostě je. Pro mě už to bude doslova organizované. Hmm. No, mělo by být. Ale myslím organizované, jako že ten veksi dávají dole. Za tím prostě bude někdo <laughs> stát? Jako je... jako, mm -hmm. Že je to konšpirača? Mm. Že budeš mít nějakých agentů nebo nějakou agenturu? A vlastně oni na tom zarábají? No jasně, tak jako ag pro agenty to je nejlepší věc, co se může stát, že ten že budou uh, mít menší věk. Víš, že když ag agent má zájem, aby si ten věk reálně ti snížil, a on ti může pomoct s papírama, s dokumentací a tak dále. Ale ve čemu nerozumím? A v Africi... No. Že no. ten mu koko, když se naledou v tom kameruně, a je tam do nějakých 15, jakože. Vím, že to je Afrika, ale však už aj oni jsou. Že prostě internet funguje, alebo něco, že teraz ty vidíš, že tvoj sused, to tvoj kámoš mu koko, že má 12, no. a byť jsem chodil s těbou do 9, a má 16. To sa jako, že nijako nerozšíří? Já nevím, kámo, jako já jsem v Africe byl, ale nebyl jsem víš, v nějakých těch chudších čtvrtích. Já nevím, jak to tam funguje. Jak jsou na tom s tím internetem třeba? Jakože rozumíš ma? No jako minimálně teďka už je to napováženo, že teďka prostě když, víš, že ještě si řeknu nějakých 12, 16, tak OK, ale teďka, když už on září a je takhle v těch médiích, tak ty víš, že mu není 18, ale že mu je třeba 21 nebo 20. No víš, lebo prostě víš, že se narodil do, do s tebou, že jste prostě vyrastali. Ja. No jasně, no. A že by se nikto, jakože... To je, to jako souhlasím, to je zvláštní, no. Nevím, no. Velké jsou špinělní, jakože nevěřím, že by s tím nikdo nepřišel, že ty vole oni vraví, že Mukoko má 18, že on si tam žári v si Dortmund, zarába velké peníze. my tu nemáme nic, ale však mm. víme, že on ty vole, však on je rovesník tuto s Teresdou, chápeš, která má 28. Jak mu na 10 let. <laughs> ja, Terezu hodně cením. Ale když se na něho pozdějiš, na mm. toho Mukoka. Jinak cením... Kámo ní Michala Prej, ten mou koko ve druhý třídě šikanuje 15 letý borce. A řekl pozice na jeho kámo. Já nevím, kámo, to jako... Vyzerá na 18 rokov. To... Nevím. Jako podle mě větší extrém byl Lukaku teda. <laughs> A tak dobré, Lukaku vyzeral fyzicky. Ale pleť mal jako dětská prdelka, chápeš? Ale mu koko? Kámo, tak se podívej na mojich si vole, mě by si řekl 20, 28, vole. Tak ale mu. By, by si povedal, mě, by si, řekl 9. Až má kuty možná. skoro, normálně, nechápeš. No. No, Max mi píše, že by mi řekl 15, vole, tak to je skvělý. A, a kolmý bobek by řekl 30, no tak to je úplně bomba, že jsem s tím dělal dětka, vole. No, Jo, ale, ale Michal píše, no, že mě se taky dějí v 18, že v klidu. Jako... no, Když se podíváš na tuto <laughs> fotku, já vám už vzťahujem. No, už tam už tam poslal, uh, Michal tam poslal nějakou fotku. Já nevím, kámo, za mě prostě může být mladý, nevím, já v tom nevidím, jako, že by byl nějaký starý. Ale mě bylo Vžda... by tě, kdyby mě měl No to vůbec, kámo, ale to mě nepřekvapilo u žádného afrického hráče. A tvoj pohled jako na to? Že já, já, Čuduje se, alebo ne? Jako na co? Že, tak tak za tím hledat nějaký důvod, proč to robí. Tak důvod je naprosto jednoznačný, protože ty agenti z toho mají peníze, že jo? No jasné, ale vlastně je to cesta, ako se dostat z té chudoby. Že to je také, chápeš? No, jako samozřejmě, Myslím, k tomu, mi... že to je cesta. A jako upřímně to, to jako dává smysl a dost pravděpodobně, kdyby byl v Africe, tak to udělám taky, jako. tak jako víš, že představ si, v jakých žijou kámo podmínkách. No právě. Takže jako mě to dává naprosto smysl, že jo? No, jakože, tak to víš, že to je pro nich ta jediná šance, no. Lebo... Jako, mě dává smysl, že oni to dělají, pokud k tomu mají tu možnost. Stejně jako nějaký atleti používali doping, dokud nebyly kontroly, protože to prostě protože to prostě pomohlo a ty chceš vyhrávat přirozeně, ty chceš jako no. bejt být na tom líp a ale spíš za mě je větší problém to, že to není organizovaně kontrolovaný. To je Max, který povedal, že v Afrika má pět dětí, mu už. Já, já, se cením toho, vole, Michala, který když tam, uh, vodka tam poslal fotku Pedriho, že je starý, a Michal k tomu napsal, že Pedri je zničený, že celý večer běhal. <laughs> A že mu už po Jo, takže jako... Ty píčo. No ty vole. Kdyby byl v Čechách, tak Mokoko už může hrát za starou gardu, derby. no a pojďme na tu poslední tému, kterou je Landro Trossard, který má spory s Dezerbím a podle agenta chce odjít z Brightonu a to je tvoje téma. Moje jo? jo. Mí takhle hráš? Já už to vidím. A Leandro není na soupise pro zítřejší zápas. Odešel z tréninku bez dovolení, aniž by mi cokoliv řekl. A to není dobré. Už jsem s ním mluvil a jasně jsem mu vysvětlil, že tenhle přístup a takové chování neschvalí. Řekl vlastně Dezerby. Uh, zároveň ale zdůraznil, že je otevřený usmíření. Trosát patří k nejlepším hráčům Brightonu, spekuloval se ale i o tom, že v lednovém přestupovém termínu zamíří nám. Musí pochopit, že stojím jen o hráče, který tvrdě pracují a hrají na 100% pro tým. O přestupu nic nevím, jestli chce změnit tým nebo ne. Uh, usmíření ovšem zřejmě nepřipadá ani v úvahu, do celé záležitosti se totiž rychle vlžou fotbalistů v agent uh, Josi Komhajr, Uh, podle jeho vyjádření Trosár z tréninku odstoupil vinou zraní Lítka, jeho klient navíc koučem údajně už měsíc nemluvil a rád by změnil dres. Takže podle Josiho Komhajra uh, Trossard odejde a uh, pff, nevím, dá, jako, vůbec bych se ani nedivil, kdyby to bylo jako nějakým způsobem dopředu domluvený. Čo jako? No jakože to, že, nebo takhle spíš, že využili situace s tím agentem, že prostě ví, že ten trenér udělal něco a on takhle si nenápadně prostě, nebo no teď už nápadně, co je o přestup. a, brutálně tím snižuje svou cenu. Protože jinak by šel za raketu a teďka půjde o dost by za raketu sice Brighton předložil opci a teda mu nekončí kontrakt, ale vlastně v letě má už baročný kontrakt. No ale tak snižuje určitě svoji cenu tím letováním. Vlastně. No jasné, určitě ano. Otázka je, hmm. že od stále nemusí, ale, ale může. Hmm. Ale jakože do leta určitě, víš, a Uh, píše Laky Belo, no, Lucky Bello, že odmítli 12 údajně od Spurs. to 12 je fakt výsměch. Ty je, ale, kámo, zase ale do Spurs? Fú. Jo, to by dávalo smysl do Spurs. Já si ho dovedu představit do Arzenálu jako náhradu za Mudrika. Jo, určitě. Podle mě, podle mě prostě 25 přijmou. No, určitě. A 25 za Zrosárda je super. Ale chale má výbornou sezónu, to nezabudajme. No, já vím, já vím, já vím. Fak, já vím. Jako, že drtí, ale mě... šikovný futbalista. Právě. Takže za mě 25 za ní někdo pošle a skončí Tottenham, Arsenal nebo Chelsea. Jakože v čom je to dostat horší jako ta ofenzíva Chelsea, ta legendárna, Havertz, Ziyech a podobně? V ničem. No, no v ničem, no. Momentálně ne, otázka jak by tam sedla, a tak dále. Už teďka tam mají snad 19 hráčů na dva postavy. Jo, to je pravda. Ale chápeš, že ten Arsenal... Arsenal by dával smysl, že Mudrik nepřijde a Trossard je podle mě první volba. Prostě lacná volba, kvalitná, sice vekovo tam nezapadne, bude tam skoro nejstarší, ale... No, budem dělat trochu tátu, no. <laughs> ale dobrý hráč, s dobrou formou, za malé peníze, overený Premier League, univerzální dá se povedat, zára, hoci kde je toho wingbacka ještě. Takže, <sík> proč ne? Jo, jo, mě to dává smysl, jakože Trossard... Uh by mohl být zajímavý edition do nějakého stěle týmu. Už v januári. Yes, let's go. Já jsem fan Spurs. No a... a já jsem fan United, ale do Spurs klidně jít může. Dobré, no. <laughs> a koukám přes líkáš kabáty tady, pěkný. Jo, jo, tím jsme známi. Je to tak. Je to tak. Každopádně pokračujeme teda na Hero velko, co všechno budeme probírat na našem nejlepším Kámošovi Hero. Eh, uh, se na mediálnou, mediální štít Liverpoolu. Chelsea no. ho nemá. Liverpool ho tak má. 300, 300 bitva u Liverpoolu. Dobré? Potom se na ten progres po ten Hagu, má natočit vlastně nám chýba Ronaldo. Mm -hmm. uh, Champions League priorita pro Manchester City, Pep Guardiola povedal. Je mi, jedlo, je, je mi, jedno, jestli nemůžeme vyhrát Premier League nebo Carabao Cup. <laughs> Vyhráli jsme toho hodně. Tohle nevnímám jako problém. Hmm. Mm. Pepa je Dále se pozrieme na Chelsea, čiž další téma Premier League, která to hýro bude velmi také anglické. Ale pozrieme se konkrétně na ty nákupy Chelsea a skoro na to z toho pohledu, že ako velmi vlastně Chelsea riskuje tým, že vlastně i takým nhl způsobem a dává ty dlhé mm. kontrakty. Jo. že ono vlastně vyhýbají se fair play, ale na jedné straně jim to může v budoucnosti uškodit, a to nevíde. Jo. Jo, Takový podobný scénář jako Barca trošku, Ano, jiný, ale může být podobný. Jo, a potom se pozřejeme na možného nástupcu Benzemu, který by mohl být teda hrát z Premier League, velmi zajímavé jméno. Je, š... <laughs> je to špekulácia sice, <laughs> ale no, typologicky by to sedělo, jako se hovorí. Mm -hmm. Firmíňo. Yes, defenzívny. <laughs> Bojovnej. Brazo tak, uh... Yes, stejně jak Benzema. <laughs> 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 takže tak, takže přesouváme se na Hero. Budeme rádi, když se k nám připojíte. Jak jsme říkali, streamujeme tam nějaký ty manažery, streamujeme tam nějaký ty zápasy, podcasty tam nahráváme live, ne v Liverpoolu, ale živě. A a tak dále, je tam spoustu věcí a zároveň budeme rádi, když nás podpoříte uh, za dlouholetou práci. Že jo, pane Vilko? Ano. Yes. <laughs> Takže tak, přesouváme se herohero.co, lomeno fotbal netradičně, nejvíc tradiční uh, kanál na herohero. Hero. Krása. Nádhera když si koupíte jeden Hero Hero, dostanete jeden Hero Hero. Nemám slovo. <laughs> Já taky ne. Mějte se krásně, užívejte život a, a buďte prostě v klidu spokojený. Papa, ahoj. Ahoj.